Ahoj, vítám vás u novoročního rozkecána, vítám vás v novém roce a klasicky vás zdraví úder na dvojce Dělko. Vilko a Práža, ahoj. No a máme tady teda první rozkecáno, Vilko, můžeš vletit na témata, který nás v novoročním rozkecánu a Prvá téma, Santos pochybnil Messiho rekord, co sa straných golov za jeden klub týka. Dále tu máme Atletico Madrid a Diego Koštu, Liverpool, Levandovského. Franka Lemparda, který má náročnou úlohu, ďalej Klopa, Lipsko, PSG, ktoré rozviezalo cez Vianoce kontrakt s Tuchelom, ďalej Juventus, Gundo, Cavani a Inter s Eriksenem. Čiže 12 tém, no a pojďme teda na ten, na ten Santos že Santos spochybnil Messiho rekord. Brazilský fotbalový klub, Pele... no, <laughs> no, <laughs> klub Santos FC spochybnil informaci, že Lionel Messi překonal Jo, je to po česky. No to tak, je to česky. Brazilský fotbalový klub Santos FC spochybnil informaci, že Lionel Messi překonal Pelého rekord v počtu střelených branek za jeden klub. Argentínec v úterý 22. prosince dal svůj 644. gol v dresu Barsi a oficiálně překonal o jeden gol Pelého. Útočník nasázel 643 gólů v letech 1956 až 1974 během působení v Santosu. Brazilský celek však zveřejnil, že Pelé ve skutečnosti vstřelil za Santos až 1091 branek. Do oficiálních statistik se údajně nezapočítalo 448 branek ze zápasů, které byly označeny jako přípravné. Santos však připomněl, že se tato utkání hrála podle standardních pravidel a brazilské legendě se například nezapočítaly 4 branky proti Barceloně, či 8 proti Interu Milán. Um, máme tady potom ještě statistiku hráčů, kteří dali nejvíc golů za jeden klip, uh, klub. Ronaldo 450, Eusebio 473, čtu jenom jakoby ty známější, Gerd Miller 518 za Bayern, Josef Bican 534 za Slavy, Pele 643 za Santos a Messi 644. Um, prakticky vlastně to byly jako ve finále přáteláky, kteří se hrajou normálně před sezónou. Ne? No jasné. Momentálně no, jasné. dneska. No, takže, takže, vlastně, takže vlastně vůbec o nic nejde, že ono se tam mohly být zápasy že proti Barse a Interu, ale to se dneska hrajou ty, uh, taky ty přáteláky a nikomu ani Ronaldovi, myslím, ani nikomu jinému se to nepočítá. No, to je úplná volovina, to len, len se chcou nějak zviditelnit a prostě ani sami asi nečekali, že prostě Pele někdy tento rekord státí, <tějí> tak teraz ho chcou silou moc protože to jsou, to sú vlastně, nevím, o čem jim tam jde, veď je to konec koncům úplně jedno, ale... Nedává to zmysel, no. že však ani Messi si neráta přípravné uh, zápasy. Samozřejmě, OK, nedal v prípravných zápasoch jako Pele 448 gólov, ale ale aj tak si ich ani on neráta, takže prečo by si mal rátať Pelemu? Prostě rátajme ty ligové zápasy, pohárové, ligy majstrov a všelijaké no. ty kopa Libertadores a nevím čo všetko. Nerátajme tam nějaké prípravné zápasy proti nějakým týmom. To je no jo, prost... úplně taky souhlasný. To mě taky úplně, úplně, úplně nezmysl, no. Ale jako teď zarazilo mě, že skoro 500 golů přátelách, <laughs> <laughs> okay. To je úplně uvěřitelný. Ale okay, že vypichli tam, no. že dal například 4 góly proti Barceloně a 8 proti Interu Miláno. OK, možno ne v jednom zápase, ale jakože i tak pekné číslo. Ale otázka, že mm -hmm. uh, proč nepovedali, s kým byly ty další přátelé, Vieš, to možno byly tiež vás s nějakými meskými takými malými klubmi a prostě Pele jim tam dal 13, víš. To je za mě dost reálné, víš, mm -hmm. prostě to byl rok. 1960, dajme tomu, nějaké obaleně, a prostě mm -hmm. určitě sa se nechodilo hrát přátelské zápasy s tými největšími týmami stále. Víš, prostě no pro mě tam hrali Santos, hej, jako nějaký velký klub, tak možno s nějakými okolnými malými klubmi prostě hral tam přátelské zápasy, veď to nezme v 21. storočí a prostě když si tam na turné, tam na turné, tam na turné. Čiže soulesný, to by mě velmi zaujímalo, ok, že vypíchli Barsu a Inter, ale nech možno aj. Ty týmy, které možná už teda ani neexistují. To je podle mě. No jasný, a kám, když se tady podíváš, já jsem si teďka dal, že Pel, Pelého statistiky a Pelé nikdy nedal v ligových zápasech více jak tři góly. To fakt? Aha. No, minimálně co ukazuje Transfer Market? Není, není tam započítaná teda liga, je tam jenom Copa Libertadores, mm. což je uh, jeho americká liga mistrů. Jo. A v tý dal dvakrát tři góly a dvakrát dva góly. Mm -hmm. A to je všechno. A, a žádnou asistenci v těch Asistenci zasili. tam nebudu ani zadatané. To transfer no, a tam, až tak podrobně, a, ty to starší ročníky. Právě, právě, že oni, oni tam asi jako ligu nemají, takže nevím, nevím jak v lize, ale i, i za brazilskou repre tam taky nikdy nedal více. Jako já si vím, Peleho statistiky dají najít dost podrobna. Ale nebudou tam rozpísané zápasy, uh -huh. ale je taká jedna stránka, která se vlastně zaobírá takými historickými štatistikami a tam hmm. je pěkně rozpísané, že koľko dal vlastně Pele v prijatelských zápasoch, koľko dal v ligi a tak to šel jako pěkně rozpísané. A i tam je, tam jsou všichni tyto nejlepší stralci rozpísaný, koliko hmm. dali ty gol, teda se to v stránka volá, nejako RDRF, nebo nějak tak. a možno tam bude nějaké nějaké také že kolko tých gólů podával každopádně, co týka tohto... Toto je právě, To jsem si chtěl právě najít, víš, mě právě zajímalo, kolik gólů dal jako v jednom zápase, tak jestli v těch přátlácích nedal nějakou raketu, ale ono to neukazuje na transfer mm. Tak no. A když dáme tak do Google, že Pele, most goals To jsem udělal právě. In one match. Yes, yes, yes to jsem právě udělal. Nic je našlo? Hmm, nic co bych viděl na první pohled, určitě jako ti to najde, kdyby jsi na to sedl prostě na 10 minut, ale úplně na to asi nemáme čas hmm. tady. To 10 minut hledat teďka. A jdeme ještě streamovat, ako se vraví, to ten hemlíc, to ten hemlíc. Yes, yes. No, ka každopádně teda za mě, za mě taky jako zbyteč, zbytečný prostě halo a ve finále tím jako nic, nic jako nezískají za mě prostě ligový zápasy ty jsou ty důležitý a Messi je prostě momentálně nejlepší mm hráč. -hmm, souhlasím. Tak pojď dvojku. Takže druhá téma. Atletico Madrid rozvězalo zmluvu s Diegom Koštom. Hráč už časem potvrdil, že by rád přestoupil do jiného evropského klubu. Důvodem umyslu odjít je fakt, že trenér Simeone upřednostňuje v útoku hlavně Luisa Suareza, Vždy som si vážil takých hráčov, ktorí týmu odovzdávali všetko a Diego bol presne ten typ. A to nehovorím len o futbale, ale aj o ľudskej zložke. Citoval Simeoneho denník Marsa, ktorý vlastne... To vlastne bolo všetko, čo povedal Marsa. No a o služby koštu údajne prejavil záujem Fenerbahče. No a v tejto sezóne dal košta v La 2 góly v 7 zápasoch a celkovo odohral iba 204 minút, dvakrát v základe. Já už som čítal aj o záujme nějakých iných evropských týmoch, tímoch, dajme tomu, už som spekuloval špekuloval dokonca. Myslím, že aj o Arsenale jsem někde čítal, že by ho... I, I, o Chelsea. Aj o Chelsea? Mhm, mm ja som, ja som Chelsea, no. Ako keby to mal být ten košta, ktorý si pamatáme z Premier League, alebo z Atletika, z toho prvého účinkovania, tak prostě To už dávno, ale to neví. už dávno nie je. To už dávno nie je. Neviem. Já byť asi taký velký tým, asi by som to už neriskoval a nebral ho hmm, ne, ja, Já ja bych, ja bych po něm jako taky nešel po kostově. Um, takhle, na lavičku proč ne, jenomže on z atletika odchází, protože nechce být na lavičce. No právě. Jsou <laughs> nějaké tým menší point. týmy, které hledají uh, nějaké náhrady. Já jsem dneska čítal, uh, že například Aston Villa hledá útočníka Mm -hmm. uh, dajme tomu potom sa môžeme bavit o Wolves, kterému odišiel Jiménez, ale otázka, či je to, to, to správné, hej, teraz ísť potom Koštovi. Ako krátko dobe riešenie, asi áno. No, otázka, či má no, tu kvalitu. si bych do toho třeba šel. Já, já, bych třeba šel, já bych to zkusil být to Wolves. Já bych mu dal prostě jednoroční smlouvu, nebo takhle, možná prostě jenom na... Jako ideál by bylo dát jenom na půl roku do konce sezóny mu smlouvu, že jo? No, no Ale právě. to asi nepůjde. Do toho asi jako nepůjde. Ale dát mu půlroční smlouvu s tím, že s obcí na prodloužení na další rok, tak by to za mě bylo pro VOL stop řešení, protože hráč mm. zadarmo a s tím, že s tím, že potom by se vidělo, jak, jak na tom bude. Mm. Víš, že uvidíš prostě, jak bude hrát a tu smlouvu můžeš prodloužit mm. vždycky. Zároveň jsem ale čítal, že například VOLs a... by mohli, jít ale po Lukovi například a po mm -hmm. týchto lepších asi možno variantách ako vyslovene ísť po starom koštovi, který už prostě má to najlepšie za yes. sebou. Souhlasím, oni hľadajú skôr, Oni útočníka momentálne číslo jedna na toho pol roka a Diego Košta pravda je útočník číslo 1 na půl roka. Jo, takže, mm -hmm. takže mm -hmm. neviem, keď tak rozmyslel narýchlo, že aký tým nejako súrne potrebuje útočníka. Kámo, no? víš Kluci z <laughs> jo. A on by se tam hodil, kámo, ale. A tak sice není tak velký, ale kámo, to je běc. Ako to je A on se vyžívá v těch soubojích. Diego <laughs> Costa v A Matěj Vidra zmluvu v Barney. A to, no, podle mě očekává, že jako se změní herní styl. <laughs> Nebude to. <laughs> jako snyčí král. No, um, co jsem ještě chtěl říct tomu Kostovi, tak, ty vole, to byl snad jako nejhorší, nebo takhle, Atletico má za mě jako extrémně tragickou přestupovou politiku. <laughs> to, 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 prostě, to, to je jako úplně šílený, jak oni hospodaří s penězma, mm. to, to, to je jako úplná tragédie, já jsem o tom i dělal video, ještě když jsme dělali videa, nebo když jsem já dělal videa, tak jsem o tom dělal video, že mají nejhorší přestupovou politiku a vybíral jsem tam ty hráče, to, to si, to si klidně i najděte, jmenuje se to klub s nejhorší přestupovou politikou nebo něco takového a tam jsou jako rozepsaný přestupy atletika a to je jako úplná šílenost a Kosta je úplně kámo ten nejvíc případ. On ve svém topu, když byl fakt jako jeden z nejlepších útočníků na světě, tak odešel do Chelsea za 32 milionů. Měl tam výkupku, měl tam výkupku, to je potřeba říct, jo, že on odešel za výkupku. Ale odešel za 32. V Chelsea měl brutální jednu sezónu. Pak v té druhé sezóně se odmítal vrátit zpátky, byl někde v Brazílii na dovolený půl roku už nehrál dobře a Atletico ho koupil za 60. <laughs> je to tak? A víš, o tři, o tři roky starší hráč byl půl roku nehrál, trucoval a už se ani nechtěl vrátit do tréninkového procesu na to, že za ten klub nikdy nastoupit. A oni prostě za ní zandali, že 60 mega. No a dva roky na to ho tady pouští zadarmo. Mm. Super business ty jako <laughs> Geniální úplně. Inak já jsem dneska čítal, že vlastně Atletico hledá nějakou náhradu a dočítal mm. som sa o Milikovi, ktorý vlastne že vyradený z Neapola mm. a že by chceli vzít jeho. Jemu končí kontrakt, myslím, koncom tohto roka. Ako no, koncom, yes. akože po konci sezóny mu končí kontrakt. Kto vie, možno že ho Neapol pustí aj zadarmo v januári, respektíve možno za nejakých směšných 5 miliónov alebo tak. Mm. A Raima i Simeone práve po ňom. Otázka, Milik mm. útočník, neviem na lavičku OK, keď sa pozrieš na té jeho kolena, raz mu odišlo ľavé, potom mu odišlo práve, potom hral bez formy, neviem, či zrovna toto je riešenie. Bude Milik out dlhodobo, náhodou se zraní Suárez a potom tam bude behať v útoku Marko z Jorente, jo? <laughs> Vieš, neviem, ja už keď si hľadám nejakého útočníka yes. na lavičku, tak se snažím tam najít někoho, čo vie, že proste keď sa ti niekto zraní, že nebude zranený aj on. No jasný, no. Neviem, no. Já osobně bych se za tomu Milikovi nebránil. V momentě, kdy bude fakt zadarmo, nebo plus minus do pěti milionů, tak víme, že mu končí smlouva, tak je, já osobně bych třeba s Milikem jako v atletiku neměl problém na lavičku, samozřejmě. Ale nedával by, by se mu právě... určitě nějaký dlhodobý kontrakt, nějaký... Ne, prostě určitě, to, určitě ne. to s ním to nemůžeš riskovat, absolutně. Co se mnou. Tam určitě, já bych to třeba pojistil nějakou klauzulí, že pokud by byl zraněný, tak tu smlouvu můžou rozvázat nebo něco takového. Mm, také dlhodobé zranění prostě. Uhum. Takže tak uh, Jdu další A uh, je to Liverpool Liverpool přišel od dalšího stopera Matip může chybět i několik týdnů V nedělním duelu Liverpoolu s West Brom Musel po hodině hry ze hřiště odejít Joel Matip a Klopp potvrdil, že se jednalo O svalovou bolest Není to poprvé, co je střední obránce zraněný Takže to pro nás nejsou dobré zprávy Především nyní Když byl Joel ve skvělé kondici Nic na tom ale nemění a musíme se s tím smířit a jít dál. A potom tohle vlastně říkal Klopp s tím, že doplnil to ještě Carragher ve studiu a ten k tomu řekl: Je to veliká nepříjemnost, ale nic nového. Liverpool zkrátka musí v lednu někoho přivést. Fabinho vypadá jako top stopper, ale Matip a jeho tělo nezvládá fotbal v Premier League. Stále si myslím, že je to ten nejlepší tým na světě, ale nevyhrají v případě, že budou Reese Williams nebo Nat Phillips donuceni hrát mnoho zápasů. Tento post není pro mladé hráče. Dříve či později se do chyb dopustí. Jsou mladí a stále se učí. Mm. Což souhlasím souhlasím i s Keregrem. A to, co vlastně řekl, řekl Klop, tak tam jenom zhrnul, že má typy zraněny. No. Pro, pro Liverpool velká ztráta, jako. Určitě ano, Protože... ale já ja už jsem sledoval vlastně ten zápas Liverpoolu, kedy už byl Matip out a nastoupil hmm. na stoperovi Philips s Fabíňom a aby to byla opět nějaká slabina, nemůžem povědat. Ten zápas skončil, ak se nemýlím, x -kou. Jo, jedna jedna. Jedna jedna skončil, ale aby to byla vyslovně nějaká, že obráta je tragická, nemyslím si to samozřejmě, ani jeden z nich nie je fan Dijk. Určitě ano, hmm. ale prostě musí se s tím nějakou naučit žít, prostě všetci jsme věděli, že ísť do sezóny s trojicou Dijk, Gomez, Matip je velmi velmi riskantné. Samozřejmě nečekali jsme, že Van Dijk bude tak dlho out, respektive že on právě bude ten zraněný, ale mm -hmm. že se to stať může a potom ako vravím, nechce mať ako Kauer alebo ako možnosti 3 4 alebo 2 3 hráčov, ktorí nedokážu zastupit toho kľúčového futbalistu, že sú prostě stále nemocný. To prostě to je to je vidí Matyp Gomes. Za mňa bolo mm -hmm. strašne velký risk ísť do sezóny iba s touto náchylnou dvojicou. Ak by tam bol Van Dijk stabilná akože jednotka s tým, že sa okolo mm -hmm. neho rotuje Philips, Fabinho, ste každému je to jedno, ale ako náhle mm -hmm. sa ti zraní Van Dijk, nemôžeš mať ako cover dvoch marodov, ale že nie že marodov, že vypadnou sem tam, ale pravidelne v každom mesiaci nějaké drobné zranenie, potom dlhšie zranenie, potom dlhšie hraju, potom zasa zrania, nemůžeš takých hráčů tam prostě mať, to je obrovský risk od Klopa a nerevně se to nevyplá... že by úplně trpeli, protože stále jsou prví, protože každý jiný mm. tým má nějaký problém, ale bylo to trošku prekaučované asi i z jeho strany, že respektíve zo strany toho, čo tie nákupy robí, že tam nikoho nepriviedli. Ale já ja si myslím, že tam v Liverpoolu má klub hodně velký slovo a pokud by si řekl, že chce stopera tak mu ho přivedou. Myslíš? Že klo... Ale zase tam, tam problém jsou že... trošku financie. Víme, že Liverpool hospodáří jako hospodáří, hospodáří velmi dobré a zase nešpl... mm -hmm. nešplechnu vysloveně peníze len tak. Já vím, ale já jsem nemyslel, že by jim koupili Kulibaliho. Mm -hmm. Víš, ale, ale, hráče, prostě čtvrtýho stopera jako náhradu za Lovrena. No, určitě. Když prostě někoho, někoho, do té rotace, někoho na tu lavičku, a kdyby si podle mě Klopp řekl, že někoho takového chce, tak si myslím, že by ho dostal. Asi by nedostal toho, kterého by on přesně chtěl, ale někoho by mu přivedli na toho stopera, si myslím. Mm -hmm. Tak někoho budu muset v januáři, já jsem sám zvědavý, koho. Uh, nevím, nějaké jméno, také nějaké, nějakého Ragnara Klavana asi hledáme opět. No to je otázka právě. Myslíš, že Jestli nie. hledáme někoho takového. Já bych se jako, já nevím, jak je na tom Liverpool teda úplně finančně teďka, jo. Nevím, jak moc mají financí, ale já bych se třeba nedivil, nedivil ani tu úplně Mekánovi, tak, kdyby šli po něm. Tak já jsem já jsem někdy v oktobri, když končilo prestupák, uh, robil také video, tam jsem vlastně vycházel z finanční analýzy jedného takého finančního analytika, který se volá Swiss Rumble, on má informace, informácie, ty výkazy sleduje a tak těch klubů mm -hmm. A on prostě mm -hmm. povedal, že Uh, ak Liverpool nezmení svoju strategii, tak prostě nemůžeme očekávat, že Liverpool půjde štýlom kupujem, kupujem, kupujem. Že půjdu skôr štýlom predám, kúpim, predám, kúpim. Protože fakt se starají o ty financie. Víme, jaká je doba prostě. Stále ty stadiony sú plné, každým zápasem ztrácáš možno 3-4 miliony. Uh, hmm. Nehovoriac o nějakých výstělacích právách, aj to šlo dole, všechno šlo dole. Takže nemůžeme očekávat, že prostě Liverpool, ak nezmení svoju že teraz. Bum, šplech, stovka. Ako samozrejme, možno aj majitelia vycítia, že OK, toto musíme rýchlo hasiť, že tam ty peniaze mm. uvolní bez toho, aby ty peniaze nějak ešte získali. Ano, to samozrejme. Ale čo já ja viem, keď sa pozrieme na to Lipsko, prečo by predávali upomeká na strede sezóny? Alebo Konateho, vieš? Yes. Oni, oni kúpili, mm. Lipsko kúpilo vlastně uh, vlastne ten mladý taký supertalent, sa volá, že Joško Guardiol. On má 18 hmm. rokov, ale on príde až na konci sezóny. Čiže já ja očekávám, hmm. že on přijde na konci sezóny, právě to po jednom po jedném z dvojice Konate Upamecano, ale že oni ho prostě nepustí Upamecana. On podpísal nový kontrakt, proč by ho pustili hned po půl roku. Nedává to zmysel hmm, za mě. Hmm, hmm. No jasný. Tak on podepsal nový kontrakt, že mu po, po této sezóně by mu končil No, no, no právě, víš, a za mňa ho predajú v lete oveľa, neviem si povedať, že oveľa drahšie, ale určitě za rovnaký peniaz. Mm. Teraz bojujú yeah. o Ligu majstrov, sú v Lige majstrov vlastne, lebo United nepostúpili, čo sa tam dostalo. Nevím dôvod, prečo by mali jít upamekáno do Liverpoolu. Ja si myslím, že to bude skôr také riešenie také krátkodobé, no, pretože veľa tých tam nie je. Mm. teraz nejakého stopera, ale mm. ani nevím koho. Ani nevím, no, koho. Já jsem, já, jsem, na to samozřejmě, jako koho přivedou. Jinak ještě k tomu Upamekánovi, tak tam je i potřeba říct, že my jsme několikrát letos Lipsko sledovali a on vůbec není jistý Upamecano. Že to, to, není, není to Fandajk. Prostě. No určitě, že není to Fandajk. To jako v žádném případě, že není to za mě zatím hráč, který by ti přišel a byl by to top stoper. Mm -hmm. Za mě je zatím hodně náchylný na ty chyby minimálně, co jsme měli možnost sledovat Lipsko v Lize mistrů a párkrát jsme koukali Bundesligu. Mm tak pff, jakože dost náchylný na chyby a vůbec mě jako nepřesvědčil, ale že vůbec mě nepřesvědčil. A mm ještě -hmm. když se při tom stoperovi, tak uh, vždycky se řešil vlastně Alaba, ale vždy to padlo na tom, že chce údajně 15+, plus, čo vlastně pri politike mm -hmm. Liverpoolu nie je možné, keďže na nový kontrakt čekají jako Robertson, jako trend, který ho podpisovali v roku 2019, teda to bylo mm -hmm. pred finále Ligi ma před finále Ligy, a bylo to je před tím titulom, čiže tam můžeme očekávat, že peniaze budou mať pri novom kontrakte dramaticky vyššie, ako majú podpísaný kontrakt v roku 2019. Mané mm -hmm. čeká na nový kontrakt, respektíve na to, či ho vôbec dostane. Opäť môžeme sa baviť o tom, že pôjdu financie hore. Ale čo je dôležité, dneska som čítal, že Alaba sa dohodol s Real Madrid, alebo sa očakáva, že sa dohodne s Real Madrid. A mm -hmm. Marsa sa uvádza, že má mať iba 10 milionový kontrakt. Okay. Tak teraz otázka, či je fakt pri tom Alabovi o ty prachy, alebo nejde, alebo ty informácie jsou nejako zbulvarizované, alebo Marsa ma zle zdroje, ťažko povedať, ale 10 miliónov Alaba, to zase není až mm -hmm. taký prúser. OK, je to dost, no Salah má nějakých 12 či 13, OK, alebo 14, neviem teraz z hlavy. Ale Alaba je fakt top ale za 10 je. už Alabu povysí OK, tak Alaba s 10 milionovým platom, to by šlo. Mm -hmm, mm -hmm. A, a hlavně by byl zadarmo, to je dost podstatný, jako. Mm, tak oni se bavili, že vraj v, už v januári je dohodnutý s Realem. Ťažko povedať, že či... Takhle. Každopádně, čo je dôležité, rozpráva sa o plate 10 milionů. Plat 10 milionů nie je ani tak velký pre Liverpool, že by nejako rozbili tu mm. svoju finančnú politiku. A hlavně v Liverpoolu už mají velký plat, to není o tom, že by je mm -hmm. Ale za 15 by bol suverénně najlepšie plateným hráčom v Liverpoole. No jasně, tak to, to je, to je, 15 je jako No. Ale zase do 10. keď údajne sa tak dokázal dohodnúť k Real Madrid, tak za 10 hmm. Alaba to dává smysl, že do Liverpoolu. Yes, ono ještě, ještě, k tomu Alabovi, nebo k tomu, jestli je to 10 nebo je to 15, tak já bych se vůbec nedivil tomu, že kdyby Alaba fakt z toho Bayernu chtěl odejít, ale řekl, že tam zůstane, když mu dají 15. Hmm. Víš, jak to myslím? Že, že prostě by si řekl, OK, ale chci zkusit něco nového, ale v momentě, kdy mi dáte 15, tak prostě jsem pořád v, nej, v nejlepším klubu na světě, nebo v jednom z top 3 nejlepších klubů na světě momentálně a, a za těch 15 jako zůstanu, i když chci zkusit něco nového. Ale když přišel potom třeba Real, prostě nová zkušenost, zase velký klub a tak dále, tak si řekl, hele, zkusím, to i za těch, zkusím to za těch deset. Mm. Protože ví, že by mu nikde jinde moc nedali a Real je prostě prestiž. To ať se to někomu líbí nebo ne, tak Real a Barca má úplně jiný zvuk. Vy pokud řeknete, že jste během své kariéry hráli v Realu a v Barceloně, v jednom z klubu. klubů, tak prostě má to jiný zvuk a to je jedno, jestli se bavíme o Bayernu, United, Chelsea, Juventusu. Prostě Barca a Real má úplně jiný zvuk. Mm, určitě ano. Otázka, už tak trochu od, odbáčám od Liverpoolu, kde by tam hrál, aká by byla jeho pozice. Mm. Konkuroval by Varanemu? No asi ano. Ale by byl Zidan taky, že by otázka, ho dal že... na peka? Snad <laughs> to, to... No to, snad to, snad to. No, ne. ale to jsou jakože za taky, že varianty, že povie, lebo varan je prostě, ok, je to Francouz, je to hráč, dá se povedať zidana, jo. Mm -hmm. Ramos mm -hmm. je momentálně při momentální formě jakože nemůžeš ho posadit, to, to nejde. Ale nemůžeš, ale on furt nepodepsal novou smlouvu. To je taky jako by věznat. A my se třílůžní podpíše? Pod teba... No, jako já si myslím, že jo, ale. No, právě, víš, jako. Za mě je to taky, že tutouje já nevěřím tomu, že Ramos si poví jen prec z Realu kámo. No, Ramos ne, víš, ale on bude takhle, to je jako odcházíme hodně od toho Liverpoolu, teda. Ale, ale co se týče jako toho Ramose, tak on určitě bude chtít o hroznou raketu plat, jakože brutální, protože je tam prostě lídr má teďka brutální formu a tak dále. Teďka je fakt jako na topu. Ale on ne, že bude chtít brutální plat, ale on bude chtít podle mě i jakože minimálně na dva roky smlouvu. On ti nepodepíše roční smlouvu, tomu nevěřím když, když v Paříži by mu dali podle mě i na tři roky smlouvu třeba. Mm -hmm. a to je otázka, jakože za mě odchod Rámo se je docela reálnej. Myslíš? To je asi jako, já si nej... jako No ale víš, jakože dal bys mu jako... Vem si, kolik on může chtít jako rámo splat. On tam určitě bude chtít být nejlíp placený. Já netuším, jaký má a... já, vůbec, já vůbec, netuším. Ta -ta taky, tak jako, taky právě nevím. Jak... To, to jako, ale, že ale nie... víš, vem si vem si kámo Ramos jednak bude chtít být placený a zároveň bych se nedivil, kdybych chtěl jako smlouvu jako i na tři roky, že jo jako na, na dva bude chtít 100 to nevěřím tomu, že podepíše roční smlouvu jako na dva to je, bude jako... určitě na tři je no. za mě už asi veda pro něho že tam už pro mě bude zvažovat možná i konec kariéry no akože na dva... jako to asi ale já nevím já bych do toho asi, asi aj tak šel, do dvojročné zmluvy pro Ramosa. Já ja taky, určitě. Tak je mu 34, to je ještě jako, víš co, teďka furt jako hraje skvěle, že jo, takže proč ne vlastně? Pozrám, že má 15 milionů plat. No, a, a je to, že třeba 20. A je to, a je to plat, který je... Údajně má Bell stále větší plat. 18. Mhm. Mm ale to je vlastně všetko, jako tak pozerám. No tak určitě to jako nikdo nemůže mít podle mě. Že? Až Ještě Ben... Hazard má 20. Údajně podle okay, no, tak ten, hm. A pozerám ještě na na Benzemu. Benzema má údajně ten malý. To jo, údajně kám. nemá taky velký plat. Údajně. Mm. No, ale vem si, že on má 15 a on klidně si může říct o 20 jako reálně. Myslí, že to je jeho poslední, tak to je podle mě jeho poslední smlouva v kariéře. Poslední velká smlouva. Takhle. Hmm. Otázka, hmm. že či Real reál, ne... bude až no. taký, že už teraz má 15, jo? Já ja nevím, že je to správné, hmm. protože při pri, pri velkých by bychom kritizovali, že dáváš 34-ročnému hráčovi 20 milionový kontrakt, hej? Alebo aj 15, jen hmm. to kritizovali. Na druhou stranu je to Ramos, prostě jeho výkony jsou top. Uh, nemyslím si, že Real tým nějak zásadně utrpí finančně, že teraz Uh, darámosový kontrakt kontrakt a teraz nepríjde ti stredný záložník. Viď Arsenal, hej? že nie je to uh -huh. ako s Villianom, že dáš mu 250 tisíc a stále nemáš hráča v strede pola. Uh, že je to yep. prostě Real klub, který je finančně, dá sa povedať zastabilizovaný. Vieme, že prostě papa Perez tam dokáže natrieskať obrovské peniaze. Keď sa pozrieš aj na ostatných hráčov, platíš Marcelovi obrovský plat. Uh, platíš uh -huh. ostatným futbalistom obrovské platy, z ktorých možno väčšina aj odíde Vieš, bavíme sa o tom, že Bell po sezóně skončí a už teraz má 20 miliónový plat a Bel prostě fakt skončí, Oky príde nějaká náhrada. Myslíš, že skončí? Že mu končí až další rok smlouva? Já vím, ale prostě já typujem, že to bude podobné jako to bylo například s Rakitičom, Suarezom, alebo Chamesom. Vie, že je, oni, oni ho už platit nebudou, Oni mu ten kontrakt rozviažu, nejako sa dohodnú nejaké kompenzáci a už ho platiť nebudú. A můžeme sa baviť, že fakt je tam tých hráčov veľa a pridať Ramosovi 5 a dať mu dvojroční kontrakt, a podle mě 5 už je až vela, že nemyslím, že by si až 20 milionů. Já si myslím, že to bude možná tak na 7, že to půjde, alebo tak. Já, já si, víš co, já si právě myslím, že on bude chtít být prostě placený. Mm. Že prostě to, to bude ten point toho celého, že bude chtít být placený. že řekne, že je tam celou kariéru skoro, je to dlouhodobý kapitán, víš, že klubu se teďka úplně nějak extra nedaří ale on tam vlastně celou dobu je, je to lídr, je to ikona pro fanoušky, takže já bych se nedivil tomu, kdyby kdyby prostě chtěl dvacku, aby měl o, o kousek více hazard prostě. Nedivil bych se tomu vůbec. A upřímně bych to i chápal. Za, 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 ty, za ty výkony prostě minimálně v posledním roce, dalo by se říct v posledních dvou letech, tak byste jako zasloužil. Hmm. No a to je vlastně, my se bavíme o, o, o tom Alebovi, že skrz toho, že, poslum, že kde by hrál? Uh, už nepozorujeme na finanční stránku pri Ramosovi. Povedzme si, že Ramos mm. ostane. Jedno nakolko, prostě Ramos ostane. Je tam Varan. Mm. Ok, Potom ty alternativy mm. za ním nie sú až také jakože top. Uh, respektive oni ani šancu podrahy nedostávají. Eder Militao například. Uh, mm. Kde? Okay. Tak to je riadná zvučka. <laughs> no a každopádně, jsem chcel povedať... Uh, kde by vlastně dost, Akože kde by hrál? Protože Varan, Ramos, dajme tomu, jsou jasné, mají jasné místo. Na Ravo, OK, Marcelo možno odjde. Mm -hmm. Akože on by byl, čo, prvý hrát z lavičky na ľavého Beka aj na stopéra. Ale já ja nevěřím tomu, že by Varana posadil. Neverím tomu, že Ramos bude seget v dalším Kde by hral v tom Reále Madrid? To, mm -hmm. nevím, no, já to s tým Reálom, Hovorí se o tom, špekuluje se o tom, ale nevím, jakože za ně by tam Alaba nehral. Jako takhle, z pozice reálu bych ho asi bych po něm nešel. nešel. Mm -hmm. Neš Nešel bych asi po něm z pozice reálu, protože uh, hra, za 10 mega na lavičku je to hrozně moc. Jasné. Víš, že to, to, je, to je prostě raketa a reálně když tam máš Varana s Rámosem, tak ani moc jako nemůžeš. Já, jediný, co, kdybych chtěl uh, Marcel uh, toho Alabu, tak by to bylo v případě, kdybych se jako nedohodl s Rámosem. No právě. Kdy, prostě by se nedohodli s Rámosem, tak jednoznačně dupo po Alabovi, hráč do základu vedle Varana, top, super. Ale pověs si, že OK, že Alabu hledat alternativu jakože za Rámosa, který je starý a tak. Ano, ale prostě mm -hmm. Ten Ramos nebude sedieť, to nie, to nie je pike, že už ho môžeš posadiť. Mm -hmm. A hľada tam stopera ku Langletovi alebo tej alebo ku Arauchovi. Je to jedno, ale ten mm -hmm. Ramos, ano, ty musíš hledat nejakú alternatívu za neho, ale to nie je tak, že teraz Ramos ti neodohrá uh, alebo odohrá 15 zápasov v ligi, alebo 10. On ti ho odohrá 35. No je no práve. Čiže tam ako je fine my top alternatívu za Ramosa, ale to nie je také teraz, že tak Ramos bude hrát každý tretí zápas už iba, lebo na to nemá. Ramos je stále jednotka mm -hmm. v Realu Madrid. Mm -hmm. A i po Alabovi, nevím. Mm -hmm. Já ja byť mm -hmm. Alaba beriem Liverpool před Reálom. Já určitě, jednoznačně, jako tam není vůbec o čem. Jednak Liverpool má kvalitnější kádr a zároveň i pro něj by měl mnohem jistější pozici v Liverpoolu. V Liverpoolu by byl jasný základ, bez diskuze. No jasné. A s v, reálu by to měl kámo, složitý. Stoperská dvojice. Právě, to bylo hrozně silný. Jako no. A kdyby se Fandek nevrátil v top forme, tak pověš, OK, Fandek se nevrátil v top forme, že už to není ten Fandek před zranění, ale máš tam Alabu. Mm -hmm. No právě, právě, <laughs> hledáš, někoho k němu. Je, Mm. jako já upřímně bych ho rád viděl i v United, jako. on tam asi chtít jako nebude, že, jo? ale jako Alabu, víš? No jasně. to dává smysl. Já bych ho tam mega rád viděl třeba, to je prostě by byl jednoznačně stoper číslo jedna, suverénně jako nejlepší, že. Mm. takže... A Maguire teda celkom svoje výkony dá se v podaře zastabilizoval, samozřejmě bavíme se o nějakém horizontě, iba málo zápasů, že ne je to, že dlouhodobo, yes, yes, ale dáme tomu, že v posledních 5-8 zápasoch to celkom zastabilizoval a mať dvojicu Alaba Maguire celkom fajn. Je v pohodě. Je v pohodě. Je to v pohodě. Vzhledem k tomu, jak je kvalitní útok, tak jo. Ale pojďme na další tému, kurva, zase hrozně dlouho. Leva. Lewandowski chcel odísť do United. O, oh, ako si ja krásne spomínam toto obdobie. Po mojom druhom roku v Dortmunde som mal rozhovor s so Sonom Alexom. Chcel, aby som prišiel do United. Rozhovoril sa pre France Football. Mal som velmi veľmi veľký záujem. Môžem povedať, že som bol pripravený. Ale Dortmund ma nech, nechcel nechať odísť. To ma však, však, vtedy až tak netrápilo, pretože s Borussiou mi to išlo veľmi, veľmi dobre. Povedal Rudák z Varšavy som tak na miesto neho kúpil Fan Persiho za 30 miliónov eur a to sa napokon vyplatilo, keďže Red Devils s 11 bodovým náskokom na Man City ovládlo Premier League a k tomu sa Fan Persi stal s 26 gólmi najlepším strelcom celej súťaže. Lewandowski v rovnakej sezóne skončil s Dortmundom druhý za Bayernom a bol vtedy druhým najlepším strelcom Bundesligy s 24 gólmi, s tým, že vlastne Levá bol aj vo finále Ligy majstrov vtedy s Dortmundom práve proti Bayernu, hmm. v tej sezóne 12, 13. Ja si na toto úplně mega spomínam, pretože pamätám si, že to sa v médiách dlho riešilo, že má přijít zleva, má přijít zleva, ale nejako súbežne sa hovorilo aj o záujme o Van A vtedy som si vravil, že ty vole, že Levandovský to tam páli neskutočne, ale aj Van páli hmm. neskutočne. O vtedy som bol taký, že ty vole, že ja chcem asi radšej levu, ale keď přijde Van hmm. budem aj tak nadšený. Já nevím, či si paměťáš no. na této spekulace o Levandovskom, ale já jsem ho hrozně chcel. Vůbec. Ne? Vůb, hele vůbec. To ale tím, že já ty spekula, Ale tady tím, že já ty spekulace fakt jako hrozně málo, tak jasně, třeba kauza Snyder a tak dále, tak to je něco jiného. <laughs> a to už prostě ten chodil do United pět let, že? takže to už ti neunikne, ale já jsem třeba vůbec nezachytil, že Nie? on by měl jít někdy jako do to United. No? Rěšilo, 12 teďka, to se tedy ještě, to fakt 12-13 to se Teďka, mě... no, takže to, to višel, by bylo jako zpětně, kam, představ si Levu v United, to by i moje vypadal jako správný kouč. Myslíš? A tak nějaký no, tak nějaký z, z těch 80. centrov by tam na, na hlavě Levu jeden přistál možná. <laughs> Já leva, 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 no škoda, jako no. Ale, ale jako zase na druhou stranu politika Dortmundu tak je jako skvělá. Do United ho nepustili za prachy, tak ho pak pustili do Bayernu zadarmo. <laughs> to jako, to, víš. je, to je další. <laughs> Počkej, to bylo hned na rok? Je to bylo od vás, Jaš? Ne, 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 to bylo o dva roky, ale i tak prostě, víš, jakože... Já možná, možná to chápu z toho pohledu, víš, že útočili na, na Ligu mistrů, byl tam vlastně tým Klopa, že jo, Klop ho asi jako nechtěl pustit za žádnou cenu, ale, ale i tak, no a nevím, jako Ale když že... si vědomíš tedy Levandovského, kdyby si vtedy za Levandovského opytali 70 milionů na tu dobu extrémně velký peněz, kečel do Bayernu, ty vole, nikdo by nepodal pol slova. To... no kámo, ale to by ani nešel za tolik právě. No nešel, nemal nešel smlouvu, smlouvu ne? lebo nešel nemal zmluvu. ale to je i no. Blbl, že, jim ne, že, mu nedali zmluvu. Yes. Ale, ale kámo, i takhle, on, mě, když, uh, on by, to by tolik by za ní nedal, on, Leva neměl nikdy ten hype, Leva, vím si, že Leva dává ty vole 10 let góly a až poslední rok ho začala brát vážně jako veřejnost, mně přijde. A Ako to je určitě pravda, že, protože já jsem Levan dost No On stop dává góly prostě, má, má image, on má, nemá dobrou image prostě, to je celý. On, on, dává brutální počty gólů, ale nemá jako dobrou image a kvůli tomu on by za mě nestál ani víc, jak pade jako tehdy. Myslíš? Tomu, tomu nevěřím, že by stál více k Pade prostě, já si myslím, že on by šel za okolo toho Pade, mm. víš, těch 42 45, 46, něco takového, ale že, že on by nešel za víc, kámo mm. Ako, to, to je pravda dům, Jinak, prodávat. tak si povedal, že nemá imič já jsem robil video, kde jsem vlastně vybral toho nejlepšího hráča 21. storoča by the way, mm. dal jsem Ronalda a, okay. a čo jsem chcel že ho jsem dal velmi vysoko Uh -huh. A prostě ty góly, když si pozrieš statistiky na transfer, je skoro 400 gólov, prostě brutál, jakože raketa. Uh -huh. A niekto mi, mi, tam napísal komentár, že Lewandowski je dobrý iba 2 roky. No ty čo to si robí srandu, Veď ten borec každú sezónu dá 25 plus, alebo 30. Uh -huh. Ale někdo ti povie, že Lewandowski yes. je dobrý iba 2-3 roky. Alebo že dva roky. No, protože lidi ho začali vnímat až teďka, že Ale Levan nonstop dává góly. No, lebo on byl stále tak. Já si pamatuju, hoš... když No jasný. Ale jakože úplně neplávom. Ale... No právě, protože ale on ani Bayern jako nemá takovou tu imič prostě, víš. Mm. Víš, že není ty píčo, on má letos 12 zápasů, 17 <laughs> v Bundeslize, to je psychopat, ty vole. Ale podívej se, jiné sezóny. on má stále, on jeden no... rok v Dortmundě, myslím, trošičku tam vypadol, že má nějaký slabší. Mm. A asi a jeden v Bayerně, to asi nesom jistý, ale vím, že jednu sezónu má tak že trošku slabšiu v Dortmundě, jak se nemýlím ale prostě non stop, Já se na tutoval, se, non -stop tam prostě jebe ty góly, pravidelně, šupuje ich tam a niekto ti povie, že Levandovský dobrý iba jeden rok. Alebo dva. Ty vole. Ľudia, tě, Levaj, ako samozřejmě ja, nikdy týkterá, nemal uh, na Ronaldo s Messim, čo sa týka gólov. Ale apo. on bol stále prostě v, v ich blízkosti a dlhodobo. Yes. samozřejmě Samozrejme, bol napríklad Harry Kane, Jeden rok vystrelil a bol nejlepší strelec celého kalendárneho roka. Potom vystřelil, mm -hmm. dajme tomu, Ibra v PSG. Ale Lewandowski, když se mm -hmm. ja podívejme na ty goly, on byl stále v nějaké tej špičke. Stále byl v té ušej špičke a mm -hmm. pri něm se vlastně menili futbalisti. OK, ještě Suárez, dajme tomu, že byl hodně vysoko. Ale, sta ho si ale stále se prostě někdo tam menil, vystřelil, ještě možná levu, ale v dlhodobom horizonte mm. byl tam stále leva. Stále byl v té top 5, 7, stále, stále, stále. Mm -hmm. Kámo, jenom se podívej na ty goly. Já přečtu goly Levandovského za poslední deset let. Bundesliga? Jo? Jenom čistě Bundesliga. Nejsou tam poháry, nejsou tam... Jako já bych to teoreticky mohl dát, abych musel počítat. Já to nechci počítat, tady to je prostě jasně daný. Z, kdyby tam byly všechny ostatní poháry, tak to je ještě víc. Není tam Liga mistrů, není tam Repre a nejsou tam žádný poháry. Čistě jenom Liga. Mm -hmm. uh, Levandovský góly, jo? Uh, 22, 24, 20, 17... 30, 30, 29, 22, 34. A to má 34 zápasů liga. No jasně. Co <laughs> chceš? A 34 zápasů odehrál jenom jednou no. za tu dobu. Většinou má okolo těch 31-32 zápasů má. Odehrál. A byl tam prostě. Bol ale tam ale tam a to, a to je jenom Bundesliga, jo, kámo. Jenom... Když já se podívám třeba schválně na, na ligu mistrů. To mě taky třeba zajímá. Kolik má jenom v Lize mistrů ještě gólů. Kámo, tak to chci. <laughs> Levandosky posledních 10 let. Góly v Lize mistrů, jo? 10, 6, 6, 9, 8, 5, 8, 15. 15? On dal 15 gólů minulý rok? to je Magor, No a někdo ti povie, a to sa o mistrů majstrov, pozor, to nie, že akože, tam už je ta špička, Jasne. že niekto môže povedať, no, německá Bundesliga, že je slabá súťaž, že je aj tak blbosť, nie je slabá súťaž, možno je pre nikoho no, že tam fakt je len ten Bayern, potom Dortmund, Lipsko a nikto, ale tá súťaž nie je úplne, že slabá, to nie, to nie je francúzska liga, podľa mňa, že máš brutálne silné péže a potom máš nějaký Lorient, ale tie tý, týmy sú tam fakt pre mňa akože obstojne mm -hmm. hrajú pekný futbal väčšina. A posledná, to tam drbe. A príde do Ligy majstrov a on to tam drbe tiež. Yes. kámo, pro srovnání, jo? Jenom to by se to asi líbit nebude, ale Ibra. A se podívat, jdeme se podívat na góly Ibrahimoviče v Lize mistrů, jo? Uh, tak a je to teda od Vynechám Ajax, protože ten byl prostě slabý a začneme od Juve. A góly uh, Ibrahimoviče v Lize mistrů. 3, 1, 1, žádnej, 3, 2, žádnej, 4, 7, žádnej, 1, 3. Potřebujeme další srovnání? Za mě <laughs> Prostě Leva je úplný král a to, co kámo takhle dokazuje, to je, to je jako úplný jako masakr. Ale že brutální jako masakr. On má... No jasně, kámo. On má jako... Ještě, a on k tomu ještě jako dává asistence, ale to má i bratý asistence. ale Leva dokázá, má těž že pěkný počet asistencí. Yes, yes, yes. Oh, počkej, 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 počkej. Sorry, to jsem dajbal. Uh, já jsem četl asistence a ne goly, sorry. Uh, ještě, ještě, jednou, ještě jednou u toho Zlatana. Uh, Goli v týli semistrů. 3, 3, uh, nebo počkej, tady, jo. Žádnej, 3, žádnej, 5, 1, 4, 4, 5, 3, 10, 2, 5. Sorry, jsem to tam dojval, jsem četl asistence. Tak tak 10 tam tak rezonuje, ale stále to není to, co má asi leva. No to, to tam bylo 1, 1, 3, 3, něco a tam leva má stále 5, okay, 7. Yes. Tak on. Ono stačí kompletní statistiky v lize mistrů. 94 zápasů, 71 gólů, leva a, I, Ibrahimovič 120 zápasů, 48 no, gólů. Co chcete? Je to, on má, on má méně zápasů a dal takhle dvakrát gólů. No jasně. <laughs> Prosím vás. Leva je totální král, to. který ale nie je vůbec doceněný, jako by mal, ale to, čo on mm. vystraje, bože můj, ľudia, Ľudia. A potom ti ještě někdo po, povie, že Lewandowski doklepává lopty. No, to, to, je to tiež je akože, taký point, že... A to je isté aj pri Calvertovi Luvinovi sa mi stalo, že, že Calvert nie je taký dobrý, lebo že iba doklepáva lopty. Ako OK, ale okay. Veď, to je pozičná hra a to, čo tam ako si tam dokáže ten Calvert-Lewin vybrať to vyskočiť, dát tu hlavičku a všetko, veď, to je krása. Hmm. Tak samozrejme, nemusí být každý útočník typu Harry Kane, alebo že tam bude robiť kolobiežky, ale aj to je umenie prostě. <laughs> yes, yes. Ve finále zajímají <laughs> výsledky. Presne. Prostě. Chceš dávat góly, chceš vyhrávat zápasy. samozřejmě, když se ti bude tvořit, tak nedáš tam, ne, nevím, teda z nějakého Pita Krauča, alebo tak, ale prostě musíš ocenit tu kvalitu, kterou ten hráč v danom momente má. Prostě treba ocenit mm -hmm. aj Žiruda. Tak jako když koupíš Žiruda, nečekáváš, že ti bude robiť kolobežky, ale očekáváš, že dáš mu tam 4 mm -hmm. a on dá 5 gólov. Čiže pozrieme se na ty silné stránky tých hráčů a od... ne, ne každý futbalista je prostě komplexný, že vie všetko. Ani Ronaldo nevie všetko. Ani Ronaldo už nerobí št... 5 mm -hmm. kolobežiek. Ani Messi ti nedá gol mm -hmm. hlavou až tak. Čiže každý hráč má nejaký nedostatok. někdo je viac komplexný, niekto menej komplexný, ale čo ťa zaujíma je výsledok. jaký Leva dokáže s týmto štýlom, štýlom fungovať, ty vole už koľko? 12 rokov? nebo 10 rokov? Mm -hmm. A stále mu to ide, a mu to půjde stále, protože on, dokým ty lopty bude dostávať, on ty góly bude dávať. To nie je útočník typu, yes. já nevím, uh, Aguero, alebo k že prostě Lewandowski je predátor 16. A, a když ty lopty bude dostávat, mm -hmm. on ty góly bude dávať, Ale že brutálně. Souhlasím, no. Agero je právě takový přesně ten typ hráč, který má i dobrou image a takový jako chutný herní styl. Jo. Víš, že Agero je právě ten typ hráče, který ti veme míč, sice nedělá koloběžky, ale dokáže obejít proti hráče, má malý těžiště, vypadá prostě s míčem dobře. Jo, určitě ano. Zatím, zatímco Leva vypadá, že prostě úplně, kdyby zhrál venku, tak si ho asi nevšimneš. Zatímco u Agera, tak to hmm. by si viděl, že on je úplný král a na tom pouličním hřišti by Leva, leva si těž chodí do hlubky pole, ale on tak nějak ťukne, jakože ten one touch, nějaký tam ťukne, přiťukne a mm -hmm. tak. On hraje efekt, jo. Ef, uh, hrozně efektně. Jo. Efektivně, sorry, tak, efektivně. Tak, přesně. Víš, jo, hro, hrozně efektivně a vůbec to není jako na styl. Mm. Zatímco právě takový ty hráči, že Agero, Dybala, mm, i Suarez hraje jako takovej, jako, neúplně, ale taky je, s tím míčem vypadá mnohem líp než třeba mm. Ale zase nie, že Lewandowski je teda z Lukaku, hej, v tom to určitě je, ale prostě to jeho hlavná je. úloha je tam prostě, on to ťukně... Příhra nějakou, hej, že chrbtom brání, něj úplný traget, ale mm -hmm. prostě jdou ty šestnáctky a prostě dá tam tu hlavu, ľavá, pravá, je mu to jedno dávat ty góly. Hmm. Lewandowski je absolutní král. Jo, souhlasím. Ono, ono je to o tom, že on nedělá jako žádný triky a takovýhle věci, že prostě nedělá ty chutné věci. Jinak on je s jako na noze, jak výborný. Však on má 22 asistencí, no byli země. No, právě, jasné, že ano. No, takže... prostě nevím, ta iný. Jako robí dnečnej... Viděl si chlapci dávali na fotbal netradične včera. No, že prostě no. Lingard má více golov v Premier League ako Adama Traore za minulý rok. Yes. To, to úplne definuje to, ako sa ľudia pozerajú na futbalistov. Ja nechcem chváliť nejakou Lingarda alebo niečo, ale keď si, keď si pozrieš na ako sa pozera na Adamu Traoreho, ako keby to bol neviem aký borec najlepšie krídlo práve na svete a potom si pozrieš statistiku, mm -hmm. že uh, ty vole, Lingard dal viacej golov ako on, tak si povieš, mm -hmm. Chápeš? A to sú presne ty veci, že na Adamu Traoreho sa pozera dobre ako nie na poloboha, ktorý by mal hrať v Barcelonie a posagliť Messiho, jo, lebo urobí 9 kolobežek za jeden zápas, ale reálne potom sa pozrieš mm -hmm. na výsledok a zistí, že hm, asi nie je žiadny. Yeah. A tím netvrdím, že Adama Traore je zlý tak... futbalista, lebo prostě a uh, aj proti United teraz poslední zápas velmi dobře, on prostě dokáže obí, zasekne, bum, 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 rýchly, všetko nebezpečný. Ale mm -hmm. zaujímajte mm -hmm. potom aj ten výsledok. A ten výsledok nie je u Adamu Traoreho nie je ale velmi malý. Skrz to, aký okolo něho hype, mm. protože má větší bicak ako Gorecka, jo? <laughs> Čiže pozrieme sa na... Verecké král. No to je určite ano, ale pozrieme sa na tieto veci, že Adama Traore, ideme sa z něho ako všetci postrať, pretože na FIFA má pace 99, ale reálně nie je tak dobrý hmm. futbalista, ako je urobený na FIFA, alebo aký má hype na tej FIFA a podobne. Jo, Čiže... súhlasím. Tak, asi tak. Uh, Klub ukončil špekulácie o odchode Salaha. Me... Uh, počkej, počkej, ještě si přeskočím. Aha, Frank Lampard. A to vlastně je ty. Ja? Jo. Jo, já. Ja. Jo, já. Chelsea, která od poslední, nebo teda, Chelsea, která se od začátku sezóny prezentovala skvělými výsledky, zakončila rok 2020 jedinou výhrou z posledních pěti zápasů v Premier League. Série špatných výsledků, zakončená remízou 1:1 1 s Aston Lillou, znamená ztrátu již 6 bodů na vedoucí Liverpool. Lampard přitom provedl v týmu, který na Boxing Day podlehl Arsenal 3-1 rovnou 6 změn. Jenže gol Oliviera Žiruda k vítězství Blues nestačil. Je to remíza se silným týmem a předvedli jsme dobrý výkon. Zasloužili jsme si vyhrát, ale to se nestalo. Procházíme těžkým obdobím, ale dnes jsem viděl několik opravdu dobrých výkonů, se kterými jsem spokojen. Lamparda nepřekvapuje, že pokles formy jeho týmu přišel současně s absencí Hakima Ziecha, který kvůli zranění chybí od začátku prosince. Nemyslím si, že je to náhoda, dodal Lampard. Hakim je díky svému hernímu stylu velice efektivní a z hlediska asistencí a vytváření šancí pro nás nenahraditelný. Je tu ale možnost, že by mohl nastoupit proti Manchesteru City. Já jen dodám, že vlastně ještě Chelsea remizovala následně i s Aston Villou 1, 1 na konci roka. A vlastně a to už tam bylo. tam řečený. povedané, aha, pardon, lebo já si ten mm -hmm. boxing day a potom jsem to hledal, a aktuálně ztrácejí mm -hmm. na Liverpool 7 bodů. Aha, tak tam byl jenom obod špatně napsaný, tam bylo řečeno 6, ale. Jo. Ale, ale, jest. Čili, že 7 bodů. Já jsem všechny tyto zápasy Chelsea sledoval, mám o tom napísané aj na svůj kanál video, jednak o Chelsea celé, ale, celej, ale aj o Wernerovi. Že či skutečně je to mm -hmm. jeho pozíciou Súhlasím s tím pointom, že prostě Ziješ i momentálně Hráč pro Chelsea klíčový A musí hrať, ale mm -hmm. nemá na to zdravie. Mm -hmm. Prostě vidíme, že Zakele je stále non-stop zranený Otázka, je to len nějaká náhoda Alebo dajme tomu prejde, ten mesiac A on sa vráti a bude hrať stále Když bude hrať stále, verím, že Chelsea Má na to bojovať o dobré umiestnenie, Ale bez Ziješa to bude strašně náročné já už som hmm. teraz čítal aj na The Athletic, kde považuje, že to taký fanúšik je trošku normálnejší. Uh, také tie hmm. komentáre a veľa fanúšikov Chelsea, ako teraz fakt fanúšikov Chelsea tvrdí. Že to, čo my sme už tak trošku naznačili a tak tak o tom špekulovali, že proste přivést do týmu haverca s Wernerom Nemusí hmm. byť riešenie úplne optimálne a o tom presne píše aj strašne veľa fanúšikov Chelsea, že prostě ty hráči přišli, ale bez toho, aby se nějak uvažovalo, že ako vlastně chceme hrať. No jasně. Protože kde dáš to Haverca, keď prostě chceš dát v útoku Wernera, kde dáš toho Haverca? Okay? dáš ho na podhrod a potom kde dáš toho Mounta a celé to nějak přestává dávat zmysl, že ako ich oboch efektivně využít. Nehovoríc o tom, že Werner celý život v dvojčlenom útoku. Hmm. Nevím, no. Dáš ho z krídla, urobí z neho kvázi takého ľavého útočníka falošného. OK, tomu môže sedieť. Ale potom, nevím, už budem hrať tam, tam ešte aj haverce na desiatke. Budeš tam mať jedného útočníka, ktorý ti tam chodí do toho priestoru. Budeš tam mať Werner, který ti chodí do toho priestoru a ještě je Haverca. Potom nemáš kreativitu, hmm. máš tam iba kreativitu v podobě Zieša. Ten sa zraní, si v prdeli. Neviem, je to celé také, Sám hledám nějaký optimální herný styl, ako tam natrepať Zieša, který hraje prostě v aktuálnej Chelsea musí, protože kreativita 0 bodů. Werner mm. má kvalitu na to, aby tam prostě hrál. Oké, okay, okay, goly až tak nedává, ale prostě očekává, že prostě Werner je král a že bude hrať. Potom mm -hmm. sa snažíš najít někoho, kdo ti to ještě okrem Zieša vytvorí, Nezapomínejme na to, že prostě centre Chelsea jsou nebezpečné, protože keď sa pozrieš na statistiku úspešných centrov, Chelsea totálně dominuje. Prečo by nie? Máš tam Chilwella, hmm. máš tam Jamesa, máš tam toho Zieša. Čiže odstaviť hmm. sa od centrov v podobě Abrahama alebo Žiruda tiež nechceš. Zase zistíš, že máš toľko variant, že proste ani hrať všetci nemôžu a celé to prostě je dosť chaotické s tým Wernerom, Havercom, Ziešom. Já sám neviem, ako to hrať. Protože ako by si postavil aktuálně Chelsea? ideálnu hmm. zostavu. Jo. A všetkých máš takže ready, jo? Yes, yes, yes. Já jsem nad tím přemýšlel během toho, co jsi mluvil. Dává to určitě smysl, co jsi říkal, no. Hele, já bych asi šel do uh, Zjecha na desítce. OK. S tím, že, s tím, že bych hrál jakoby by uh, Zjech, Mount, Kante. A zpráva zprava buď Pulišič nebo Odoj. jeden, jeden z nich. A za, za, mě, já i když jsem teďka, teďka, viděl i toho Odoje, jak hrál chvíli proti Arznalu. hned tam vytvořil asistenci hned byl nebezpečný a tak dále, mně se prostě ten Odoj líbí. A zatímco Pulišič jak kdy, jak kdy, já vím, že to je zase hráč, který má jako výbornou image, protože je stylový, je mladý a tak dále, ale taky o něm nejsem úplně extra přesvědčený. Ale aktuálně je to asi, asi nejlepší aktuálně je to krý. asi nejlepší krídlo, krídlo Chelsea. No jediný hlavně křídlo, tam jiný není totiž. Protože Zjech je zraněný a Odoj nehraje. Mm. Takže ty tam vlastně nikoho jiného jako jinýho nemáš. Ale, ale OK, to je jedno. Jestli, jestli půjčíš nebo, nebo Odoj, to je mi jedno. Zprava uprostřed Zjech a zleva Werner v útoku buď Žirut nebo Abraham, ať se ideálně střídají. A to jsem přesně prostě. chtěl povedať, že povedal si tuto zostavu, já jsem celkom souhlasím, mm. měl já jsem těž rozmýšlel nad tím, že zješ na desiatke, ale teraz, dostaneme mm. se opět k tomu, 80 milionový Havertz ti sedí na lavičke. No jasně. Decid? Já ja, ja bych ho nedal hrát prostě za normálních, za těhle okolností, sorry, ne za normálních, ale za těchto okolností bych ho nedal hrát, protože když se podívám na zápasy Chelsea, tak jasně vidíme, že oni jim prostě chybí ta kreativita. Jim extrémně moc chybí kreativita a to je to, co neustále zmiňujem, ty pokud tam nemáš kreativní hráče, stejně jako Dele ale i, i ve své době, kdy byl top, top fotbalista a dal extrémně moc gólu, tak proč byl Dele ale tak moc úspěšný? Uh, tak to bylo kvůli tomu, že měl před sebou Kejna, který byl, který mu dokonale vyhovoval. Proč ale nikdy nebyl dobrý v anglický repre? Ale že vůbec nikdy v životě ale nehrál dobře v anglický repre. Neříkám jeden, dva zápasy. Ale nikdy ale neměl dlouhodobou sérii. furt se řešilo, proč je ale v repre špatný. A sice tam hrál s Kejnem, ale ten systém, ten systém tam byl trochu jiný, nebo ne trochu, ale o dost jiný, než co se hrál právě v Tottenhamu. A Ali je pro mě extrémně podobný typ jako Havertz. Prostě bude, co ti právě chodí z druhé z druhý vlny a využívá toho, když se ti útočník stahuje do hlouby pole a on může udělat náběh za něj. A prakticky plní takovou roli toho druhého útočníka. Ale teď si vem, že Werner vůbec není ten typ, co by se ti stahoval jako, jako to dělá Kane nebo jako to někdy dělá Leva. Nebo, nebo pr nejlepší případ je asi Benzema Firmino. Mm -hmm. Víš, že s těmahle typama by to mohlo být u Haverce jako zajímavý, ale Ale by jsem ještě doplnil, to hruzné... som ešte doplnil no. že já možná ani nemám s tím problém, že Werner Haver, že by se nějakou ocitli zrazu na hrote, ale mm -hmm. uh, v tom systéme Spurs si má stále za sebou Eriksena. No jasně. A Eriksen je ten typ čo nejenže vytvoří, vytvorí, že dá tu předávku, Kolmu a všetko, ale on ti reálně dokáže tu šancu vytvoriť. On ti dá tu finálku. Mm -hmm. Kováčič ti tu finálku mm -hmm. nedá on ti dá tu predfinálnu mm -hmm. ale Eriksen ti dá finálku, nehovoriac o Sonin, který prostě ti dá tiež tu finálku. V Chelsea mm -hmm. také něco mm -hmm. nemáš. No jasně, souhlasím s tím úplně. Jako takhle, ještě, ještě, ještě jako druhá varianta, která mě jako napadla, tak by toho, ale jako, no to nic, to by, to by, to by se jako stejně nevyřešilo. Ale primárně, o co by mi šlo, tak by se hrálo jako z mini, v úvozovkách bys tam skoro nebyly jako křídla, protože Werner jako křídlo se hodně stahuje do, do prostřed a zprava, ok, zprava bys měl toho, toho Odoje, který by byl pod, podporovaný Reesem Jamesem, ale levá strana by se nechala jenom chilvelovi. že prostě Werner by sice hrál na papíru zleva, ale prakticky on se stejně furt tlačí do prostřed, takže bys tam měl v úvozovkách jako dva útočníky. Hmm. A, a chilvelo by bys nechal lítat tu, tu levou lineu. S tím, že v tomhle do, ty můžeš. Díky tomuhle, já bych se bál možná toho do systému u jiných týmů, ale ty máš týmu kanteho. Ty máš týmu toho týpka, který když necháš na šestce, tak on ti vyčistí všechno. On to, on to vyčistí. Chilvel se nestihne vrátit. Je tam kante. Čiže by si hrál obrana okně ježme kante, mm -hmm. zješ by hrál na desiatky mm -hmm s Mountem, ale s tím, že by bylo jakože šestka uh, Kante, ale že úplná šestka, že na půl stopera na půl šestka, že vůbec by nechodil ani za půlku. Že skoro až jako třetí stoper Kante, skoro. OK? A, Ale takhle, on to, to, to zase někdo vole vystřihne a řekne, že chci Kanteho na stopera. Normálně by byl jako defenzivní záložník, ale hodně hluboko. Hodně hluboko defenzivní záložník. To znamená, že by prostě pomáhal těm dvou stoperům s protiútokama a vůbec by ho nezajímalo cokoliv, co se děje. Nechodil by jako na centra, jako jsme viděli v zápase Záře. No, to jako je úplný bullshit, ale. <laughs> ale, no. ale víš, že, že fakt jako hodně defenzivní šestka. No a v ten moment by se vlastně dostal teda do toho bodu, že by tam měl dva stopery, dva stopery a Kanteho. A proto třeba Chilvelovi bych dal extrémně ofenzivní úkoly. Z toho pohledu, že má na levém křídle Wernera, tak bych mu nechal úplnou volnost. A právě v momentě, kdy ti propadne uh, Chilvel, vletí ti tam Kante. Uh, v moment, uh, Uprostřed hřiště bych hrál asi, že klasická desítka uh, Zješ, pod ním jako os, osmička Mount a úplně dole, úplně dole jako Kante. A takový, nebylo by to prostě klasický rozestavení. No. Zpráva a v útoku Abraham Žirut. No jeden z nich. A stále se bavím o tom, že celkově to chaotický skladán, lebo stále tam nemáme toho Haverca. Čiže to je len ďalší point, že vyriešiť všetky otázky v Chelsea, které trápia, že chceš tam ponechať tie centre, respektíve uh, keď nie si až tak kreatívny, Chelsea často centruje a centrovať na Wernera, hmm tím, že ho dáš do útoku, uh, já nevím, Haverce dáš na 10 alebo nějako takto, Steš tam ponechat ty centre, prostě v kterých je dokonale. Mm -hmm. Stež tam aj tu kreativitu, čo Havercom nedostaneš, ťažko vyriešiť všetky ty otázniky v Chelsea, že být aj kreatívny. Uh, hrať na svojom nějaké ideálnej pozici Wernera, hrať tam Mounta, jsteš tam ještě jednoho krídlo, které dokáže obísť protihráča, jsteš tam defensivně stabilné, nedá sa to. Fakt, je to brutálně náročné hmm. nakombinovat tak, aby si tam mal všetkých a aby každý hrál ideálně a aby to celé nějakou dávalo zmysel protože hmm. momentálně být hmm. kreatívny, tlačit z Wernera ťažit z hlaviček respektive těch centrov a má tam ještě Haverce do toho, to, to je nemožné já ne, nevím najít také rozostavenie, fakt nevím Také ne jako jedna varianta, co mi napadla s Havercem tak by byla taková, že by hrál prostě bez křídel to znamená, že bys měl vlevo, vlevo Wernera, vpravo Zješe, a, ale v ten moment bych nehrál Mounta, ale hrál bych Kovačiče. Hrál, by, hrál, bych jakoby Kovačiče s Kantem, jako, že fakt jako hodně, hodně defenzivní, oba dva, jakože totál defenzivní a krajní beci by byli spíš wing beci než klasický beci, takže by to bylo takový rozestavení, že dva stopeři, potom čtyři hráči nad nima, Wingbeci plus Kante s Kovačičem s tím, že ty ty Wingbeci by byly hodně ofenzivní, Havertz na té desítce a Havertz na té desítce se Zjechem, že bys tam měl jako dvě desítky a v úzovkách jako dva útočníky Werner s Abrahamem ale je to je to jako totální hybrid takže tak je něco jak jako, mu... dáme tomu 4-2-2-2, jako že hraje Hazenhutel s tímto. no spíš 2-4-2, hmm. ne počkej dva... jo, 2 jo 2-4-2 no hmm. Ne, ještě tam chybí. 2, 4, 2, 2, 2, takhle, sorry. 2, 4, 2, 2, 2. Počkej. Kurva, vole, matika. 2, 4, 2, 2. Ne, 2, 4, 2, 2, 2. takhle. Mhm. Ale zase, opět, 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 opět tam... Je to možnost, ale není to ideální. Je to na sílu. že prostě nemáš tam půlišiča, který ti jako jeden z mála aspoň dokáže toho hráča prejsť absolutně tam... Nebo odoje. Nemáš tam žádného takého futbalistu. Máš tam Venera, který to iba kopne a obšprintuje. Mm -hmm. opět tam je za mňa strašně veľa nedostatkov v tom týme. No to určitě, jo, ale je to takový, že na sílu jsem se snažil najít místo pro Haverce. Jo. Normálně bych ho tam nedal, ale na sílu, jsem se snažil najít, tak aspoň A to je, je něco, co jsem chcel povedat prostě. Vlastně. aktuální Chelsea je brutálně náročné. Musíš dát stále s Mountom, to prostě nejde. Mount tam prostě bude, Mount je vždycky musí dát mm -hmm. 80 milionový nákup a my ho nedáme do zostavy. A uvidíš, že to prostě mm -hmm. celé nedáva fakt zmysel. Fakt to nedáva zmysel, ako to hrať. Pretože my sme často my ani nevideli hra. zostavu, aby hral Mount a Havertz osmičky. Myslím, že parke tam bolo, ale Havertz hral katastrofálně tu osmičku. Takú tú, mm. uh, to je niečo, ako keď, hral, keď hraje Ali v anglické repre v tej 3 2 hraje tú yeah. jednu osmičku. On tam nehral nice. dobře, fakt tam nehral dobre. Nie, nevím, neviem. Fakt, ako toto porieši Lampard, já som hodně zvedavý, ale ja hľadám, hľadám a zatiaľ tam neviem nájsť, že ako to vyskladá tak, aby aby Werner s Havertzom hrali, aby sme nestratili kreativitu a to, čo som všetko vravil, že je to dosť chaotické a už to cítia aj fanúšikov a Chelsea. Že prostě mm -hmm. nějak to nedáva zmysel a my sme to vlastne vravili vo svojom podcaste, že prostě Havertz je zbytočný luxus, ale že brutální, že to je zbytočný nákup za 80 jsme to. No. Hmm. A na druhou stranu je to top hráč, od kterého očekává, že ty výkony prostě budou, to jsme tam jako taky dodali. Samozřejmě, že, než... že, prostě je to mla mladý hráč, top hráč, takže to tam nějakým způsobem jako napasuješ, ale nebude to jednoduchý, což se jako ukazuje, to, to no. ukazuje, no. A těžko už tam hledat nějaké vylepšení. Jaké vylepšení? Víš? V tom týme, jakože <laughs> <laughs> hmm. Náročné, velmi náročné hmm. a určitě urobíme po januárovom okně nějaký podcast s chlapcami o Chelsea protože tam je z toho opět strašně veľa. tam hmm. je o čom? Klop ukončil spekulace o odchodě Salaha Sú to uh, Media začali špekulovat o transfere Potom, ako jako Salah v rozhovore vyzdvihl španělské kluby Real a Barcelonu Veo, že do Barcelony by mohol jít. Jsou to nejlepší týmy na světě. Co věci se stane v budoucnosti? V tejto súvislosti spomínali a jeho nezhody zo so Sadio Manem a celková nespokojenost Liverpoole. Klopp však tieto tvrdenia vyvrátil. Nerozprávali jsme se spolu o žádných ponukách, měli bychme začátku kvůli vám. Opýtal, novi, opýtal sa se na tlačové konferenci. Zároveň poznamenal, že Salah je vo výborné formě a načel a v černém drese sa cítí dobre. Mo má dobrú náladu ako vždy. Ak by ste boli na tréninku, videli by ste, ako sa smé a užíva si sezónu. Pre novinárov je to sice pekné, písať o interných veciach, ale realita je inde. O hang, do Barcelony by mohli jít tam, prostě... Miesto Messiho na práve krídlo, prečo nie, s Braidwightom v útoku, úplne topka. Dáva to fakt zmysel. Uh, ale taky, yes, ale... potřebuje někoho takového zkušeného, tam jako má, mal, mladý Ale Salah v Reále Madrid, čo si blázon, masaker. Hmm? To si úplně nevím představit, Salah v Real Madrid. No, samozřejmě, pro Real by to bylo top, ale proč by to Salah dělal? To je druhá věc. takhle je, je to, Real Madrid, je to nevím proto. No, tak, Jo, to je o to, o čem jsme se jako bavili, nebo co jsem já říkal na začátku podcastu, to jediný, to jméno. Ale z otázka, je, že Salah by stal brutálně velké prachy, těž už má 28, 9? 9, myslím. A je taký nákup, že OK, ale už tam máš toho Hazarda, který je jako, že nevím, že typologicky do nějakých hráč, ale prostě těž 29 ročný hráč, který přicházel do týmu, jakože top, top hvězda a jako to dopadlo, no. no, jo. no jo. Salah má 28 teda. A kouknu ještě, kdy má nározky. Jun uh, June 15. Že by si okupal jako 29 ročného hráča za obrovské prachy. Yes. já, ja, ja bych do toho třeba nešel. To už si povedeš ja potom, že asi, asi nie, když už tam máš do azardačky, tam sedí na nějakom zdravotnickém kresle v 30 skoro. A stal 120 mega. mega měsíčně. <laughs> ale jakože stále si tam jen představit, to úplně by to bylo. Hele, jinak, ale jedna věc, uh, tam byla třeba věta, že jsou neschody s manem, to si zachytil, já nic takového vůbec Ne, vůbec, vůbec, nikde. Vůbec. Okay. Či nějaká vymyslená bajka, alebo niečo reálné, těžko povedať. Hmm. jim okay. to yeah, zatiaľ, ja no. Salahoví zvlášť, hmm. výborně. Tak manému letos úplně tolik ne, ale ale furt je to mané. Je to tak. Yeah. Lipsko se neobává odchodu Nagelsmana. Stále teprve 33-letý trenér s týmem opět atakuje přední příčky tabulky Německé ligy a jeho práce v klubu rozhodně není u konce. Na lavice by měl sedět rovněž v příští sezóně. Mohu vám na 100% potvrdit, že Julian bude naším trenérem také v příští sezóně. Nagelsmann tady vytvořil skvělý tým a žije s ním. Nechystá se balit a odejít nemáme strach. Nagelsmann dříve vedl Hoffenheim, Lipska se ujal loni v létě a smlouvu má ještě na 2,5 roku. Jeho jméno bylo některými spojováno s možným odchodem do Dortmundu, kde nedávno dostal Padák Favre. Proč by chodil do Dortmundu? Jako měl by tam lepší podmínky, ale za mě nemyslím si, že by to pro ně bylo ideální. Už když o krok vyšší je, tak už o taky ten poriadný krok vyšší z Lipska. Právě. Protože víš, co se teďka, když se na to až teďka, tak kdyby měl záruku, že tam Haaland bude další tři roky, tak to dává smysl. Jenomže víš co, Haaland, Sancho ti odejdou a ty to tam zase budeš z něčeho lepit. Víš? a jako proč bys to dělal, když jako na Gelsman v Lipsku, seš tam v pohodě a když už, tak Bayern je teďka sice out, protože mají flika, ale, ale jsou tady varianty v jiných ligách, v jiných zemích. No. no a hodně zajímavé varianty. No jasně strašně veľa ty... Tí... On, on, by, on by klidně kámo mohli trénovat třeba reály, jako. No už jsme raz o tom tu mali vlastně v cáno, že Perez má nějaké mm. stretnutie s ním a tak a Nagelsmann to vlastně vyloučil. Povedal, že nechce jít ešte do reálu. Ale mm -hmm. proč by ho nemohlo vést? Úplně v pohodičké. A potom máš také varianty, že OK, možno pre Nagelsmanna aktuálně velmi nezáživné, ale mm, já nevím. Aktuálně Arsenal? Nevím, že by ho dokázali zlákat. kámo, ne, kámo proč, by, proč by, to jo, ale, dělal? ale prostě to, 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 už bych šel fakt do Dortmundu radši. Vážně? Já ja bych nešel trénovat Arsenal, ani hovno, nemají peníze, psychika úplně v prdeli, fanoušci jsou na prášky, kámo, proč bys to dělal, to si úplně dojebeš. Ako ano, ale je to že za mě uh, větší prestiž manažovat Arsenal jako Dortmund. Když se bavíme to iba sice o tom. jo, ale vy, ho, vy ho, on teďka už trénuje lepší klub, jako Lipsko. Ako to ano, to, ano, to, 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 to určitě ano. Můžeme se bavit o tom, Kto ví, jaká bude situácia po sezóně v Chelsea, kámo? No, to je hodně zajímavá, to už je hodne varianta. Že ty vieš, mm -hmm. čo sa stane Romanovi, ak, ako si povie, ty vole, já ja jsem dal 220 milionů a on je štvrtý, možno ani nebude čtvrtý, to nikdy nevieš, Chelsea mm -hmm. nemusí byť Liga majstrov. Myslím si, že bude, ale nemusí. Ale nemusí, vieš, to môže stať, proste Nevíme stále, čo ešte ani zrobí PSG, tam se už baví o početinovi ako skoro hotové veci, ale nevieš, čo vymyslí PSG ešte stále no jasný no, co jsem? a to už taky varianty ty no to dává zmysel a ta Chelsea je fakt no, gar, nech mi někdo garantuje, že prostě Romanovi nešuští v bedni a prostě neodvolá Lampard na konci sezóny Ako můžeme se bavit o tom, že Chelsea mení politiku mm -hmm. a tak, ale je to stále Abramovič a on ještě ani raz nedokázal, mm -hmm. že vlastně, že on se zmenil a že Chelsea sa mení mm -hmm. on to ještě nedokázal, on to dokáže tým no, no. keď neodvolá Lamparda po tejto sezóně. a skončí pjatý Tedy si povieš OK, Arsenal dáme tomu, ano, mm -hmm. můžeme vidět, a ta hra je prostě otrasně, ale ano. Iné týmy mm. by už Artetu odvolali. Arsenal ne, yep. vidno, dávajú mu priestor, dávají mu šancu. Ale my ještě nemáme nikdy mm -hmm. garantované, že Lampard dostane ten priestor keď sa mu... Základ nebol důvod ho odvolávat, ale teraz kritika sa nabaľuje, výkony sú hrozné, investovalo sa 220 mega, a čo, keď sa nedostane do ligy mm -hmm. majstrov? tam nikdy není garantované, že Lampard je legenda, že Abramovič nemůže stavit preč. Jako podle mě, když se nedostane do Ligy tak poletí na 100%. Věš. Ale ono, ono to velká otázka bude i pokud skončí čtvrté, jako. No. Ale jako pokud neskončí v Lize kámo, tak poletí na 100%. A mo a to, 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 nevěřím tomu. Ty, vě, ty dáváš nějaký procent to tomu, že kdyby Chelsea skončila pátá, takže Lamparda nevyhodí? To je za mě. Za, za, mě za mě se mě, mě Abramovič tak až tak nezmenil. To prostě není jako, že fakt uh -huh. v tom Arzenále, že OK, teraz boli 17. alebo 16. reálně a že jiné týmy by dávno Artu odvolali a oni mu fakt dali ten priestor. Uh -huh. Hej, že vidí, že fakt uh -huh. veria tomu, co robí a že fakt má ten čas. Ale uh -huh. Abramovič, aby se takto zmenil, kámo, já tomu fakt neverím. Nech se na nikto nehnevá. Uh -huh. Neverím tomu, že Chelsea až tak dramaticky zmenila to, čo jí dlhé roky tak jakože že v vůdzovkách zdobilo. <laughs> Neverím tomu, že sa mm -hmm. Roman zmenil a prostě ako náhle Lampard vyhorí, tak ho vyhodí. A jo, potom vlastně, sa, je, vidím to, potom tento Negelsmann by torsky, tak aj tam celkom podle mě pasoval. Jo, ale, ale, ale nejenom tyhle varianty, my se můžeme bavit i o spoustě dalších, víš, že ono spoustu klubů nemá vyřešený. Juventus, jak dlouho bude Perlo? No No Víš? Těch, těch variant, že na fakt topku, jako Arsenalu bych se fakt nebavil, jako to je pro mě pro Nagelsmana úplně jako mimo. Ale, ale ty kluby jako Chelsea, jako Real, jako Juventus, proč ne? To je, jako je za mě hodně reálný. Víme, jaké má ještě kontext těch v Interi. Že tie sa tam naťahuje s tými majitelmi raz mu dajú dôveru, potom no. zase tam hapruje stále okolo neho. Reálne sú Boju o titul, ale stále sa s tým kontem nejako nestotožňuje celá ta komunita a ani ten mm -hmm. majitel je taký, že je to tak otázné a Conte je prostě těž trošičku taky na hlavičku. Čiže... Je to rapl. a <laughs> s tím kontem je to tak, že bacha na to, hej, že tam to těžně je úplně jisté, mm -hmm. hoci výsledky můžu mať, ale nikdy neví, co se mu uděje v hlavičke. A v neposlední řadě Conte hraje taky na 300 per. Přestože Lipskou už to letos jakoby, jako i mění, ale... Ale stále ale tam máš toho Angelina. Máš to spojený. Jo, jo. Takže PSG oficiálně potvrdilo ukončenie zmluvy s trénerom Thomasom Tuchelom. Virine klubu v útorok na svojom webe informovalo vlastne ešte že sa po hlbpkovej analýze športovej situácie rozhodlo predčasne ukončiť kontrakt s nemeckým kaučom. Tuchel přišel do Paríža v roku 2018 a dovedl ho k dvom titulom v Ligue 1, triumfu v národnom pohári, ligovom pohári i dvom trofejám vo francúzskom super pohári. Predchádzajúcom ročníku sa PSG premiérovou prebyvalo aj do finále ligy majstrov, kde však podľahli Bayernu Mníchov. V najvyššej domácí súťaži momentálne figurujú na tretej priečke a bod vlastne zalil a Lyonom. Aktuálne neviem, aká je situácia. francouzská liga sa asi nehrala behom svátku, čiže možno je to aj stále aktuálne. No a podľa Daily Mail Tuchel súhlasil s ukončením kontraktu, ktorý mal platný do konca tejto sezóny s odstupným 5, skoro 5,5 milióna Libier. No a najväčším favoritom je vlastne Mauricio Pochettino, ktorý mimochodom v PSG ešte aj hrával a naposledy vlastne viedol Spurs medzi rokmi 2014 až 2019. Co um, čo týka Tuchela, já ja jsem extrémně rád, že skončil v PSG. Ja viem, že dostal tento klub do finále Ligy majstrov, to sa velmi chcelo, že bol blízko k tomu, aby vyhral tú Ligu majstrov, ale já ja jsem stále tvrdil, že prostě ten klub nenaplňuje potenciál ani možnost polovice. Ty niektoré ťahy, ktoré sa tam diali, za mě nedávali zmysel, nevím, za mňa, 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 mě nefakt, Tuchel je manažer, který mě nikdy ničím neoslovil. Já ja vím, že v Dortmunde jeden čas hrál fakt pekný futbal aj tak, ale nevím, ja, ne, za mě Tuchel, ten ano, môže ísť do Arzenálu, ale já ja si nemyslím, že má na to viesť hmm. to Peže. Já ja jsem fakt byl rád, keď ho odvolali. Protože za mě ten mm -hmm. potenciál Peže je brutálně velký, ale že brutálně velký. Yes máš tam výborného brankára, Kim Pembe čo chceš, to je jedna z najlepších stoperských dvojic na světě, možno aj úplně najlepšia. Máš tam dobrých hráčov v zálohe, kde treba možno trošku posilniť, ale fakt ten Gueye, no prostě nie je zlý futbalista. Uh, mm -hmm. V útoku máš úplne top individuality. Ľavý back, keď sa vráti Bernard po zranení, otázka v jaké forme, tiež nie je až tak zlý. Prostě tam chýba fakt máličko a ten tým bude, že dokonalý. Už teraz je výborný, ale mm -hmm. dokonalý. A potom uvidíte, ako proti Lipsku od 30. minuty bráňa 10 pod Potom uvidíte, ako dajú gól hmm. Manchester United bráňa 10 pod loptou. Za mňa toto to nie peje, čo chceš vidieť. To Nie, prosím, ty máš tíme Neymar s BAPem a ďalšie individuality jako Icardi, Di Maria, a teď to, prostě musí být válec. Hmm. Souhlasím, souhlasím. Jako pokud tam půjde poč, tak se na to extrémně těším. Na, jedna, na druhou stranu mi samozřejmě bude mrzet, že prostě početíno bude, bude někde jinde, ale, ale přeju mu to a doufám, doufám, že tam tu práci jako dostane, no. Protože ta paříž může být extrémně silná. Ale že extrémně kámo. To jako... Oni, on, on on reálně, a to nemusí ani dělat nějaký extra jako velký nákupy, tam stačí, uh, jak si říkal, podepsat jednoho kreativního záložníka a pravý beka. A ty reálně můžeš útočit na ligu mistru No jasná. Úplně, tam, ale že úplně v pohodě, jako jeden z favoritů. Tam nie je o čem A prostě ty nemusíš investovat ani, ani 100 milionů, prostě, veď, takého například, ok, teraz je to ľavý bek, Pravý mi teda rychle nenapadne. Mm. Ale v lete, OK, Bernard nebol zranený, tak OK. Ale prostě, keď dokážeš kupit mm. kúpiť Telesa za 15 miliónov, tak mi nepovieš, že na pravú stranu nenájdeš podobne kvalitnú a lacnú alternatívu. Nájdeš úplne, mm. ty nemusíš vydávat 80 miliónov za krajného beka. Yes. Nájdeš fakt variantu schopnú za 15, za 20 to je taká varianta... tak yes, do, do, do 30 mega úplne, Do 30 mega najdeš fakt jako úplně střelu hra. Úplně střelu právého beka, kterého tam chceš. Který to odjazdí dopredu, dozadu hmm. úplně v pohodičce. Jedného kreativního záložníka, veď pre Boha, keď sa bavíme o tom, že auar chce ísť do arzenálu, Ty vole za nějakých 40 či 50 milionů. Akože to je problém pre pay, že dať 50 milionů za jedného Alara? Yes, to se tak. Jako... Môžeme sa baviť o tom, že Pogba bude na konci sezony dostupný za 60. Mm -hmm. mm. Bum. A máš vystarané. Kámo, tak jako s Pogbou ještě to by byl úplný střela tam, ty vole. Víš Pog, Pog, Pogbagana vedle sebe, kámo? Keď můžeš dať Pogba Pogbagante po francouzské repre a funguje to, proč by mě mohl mm. No tak Pogbagana to by bylo právě úplně stejně dokonalý, jak ve Francii. A klidně je tam ještě můžeš dát za nich a jedného defenzívného. Prostě, že nemusíš tam mať. lebo proste když máš tam toho Neymara, máš tam Bapého, máš tam útočníka, možno se baví o tom, že ještě možno přijde aj Messi miestom Bapého, oni tu kreativitu... Z... Ronaldo. <laughs> Ronaldo ještě. <laughs> tak tu kreativitu tam máš. Tebe netreba vysloveně úplne. Yes. Tebe tam stačí fakt to brát, do středu poľa a si mi vystaraný. Yes. Jednoho, jedného ráča. Jeden z dvojice Pogba po a Lár. A potom tam být dva prostě bojovníci, nech tam hraje za mňa aj ten Gana no, s ne, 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 na no to ne zase. Za mě tam musí být jenom Gana, jako ten fakt jako běhavý blázen a potom někdo, kdo ale furt umí přihrát. Prostě jeden z dvojce parede s Veraty. Například, Veraty ho má zabudou úplně. No, je, jeden z té dvojce parede s Veraty, no, ale, ale ne, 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 a Erera Gana ne, už to už ne, prosím, už bylo moc tohle. <laughs> Možné. ne. Z Paří jsme viděli až moc v sestavě s RR a Gunnery. Kámo, tak podpíši zadarmo Vinalduma. To je v pohodě varianta. Fakt, když máš taky v Product, ty nemusíš říct úplně, že top top jméno tam. Ale počkej, ale aby jsme to jako upřesnili, tak va, jakoby Vinaldum zadarmo, zadarmo. Dobrý, ale určitě za mě ne, jako, že i tak tam musí přijít ten fakt jako jeden kreativní jako buď Pogba nebo ano, Alba. ale prostě dáš a k němu, Co chceš vědět to hráč, který dokáže potěhnout loptu, dokáže prihrať, ale Ve, odmáka no jasne, to a vím si, že, že, že máš zálohu Pogba Vijnaldum a. Gana. no tak jsem to myslel kámo, úplne, to je úplně jako střela a čo investuje, 60 mega do Pogbu za Vynaldumu dáš kontrakt zbavíš se tých draxlerov a nevím koho, čo tam máš čiže reálně si, aj tak, aj tak si na nule a kúpiš jedného pravého beka za 25 miliónov. Bum, vystrané, tým, jako blázon. A možnosti z lavičky. máš tam stále Dimariu, máš tam méně Mojsekena, ak by si předložili jeho hostování ak někoho vezmeš. Stále máš tam fakt také solidné možnosti na tě možnosti slabší. RR na lavce také. super. Na zápase League One proti nějakému Sošo, proč nie ne, RR to klidně odohrá a hlavně máš tam přímou náhradu za ganu. víš, prostě Gana dolů, Rra nahoru a v ten moment už nikdo nemá problém s RR, ERERA je výborný fotbalista, ale prostě může hrát jenom jeden z nich, buď Gana nebo Rra. a prostě úplně to dává zmysel prostě podpisat jedného jiného Dagmu kontrakt na dva roky, ok starší řešení je všetko klidně na tři, proč ne, však není žádný jo, ale prostě víš, že, jaký je to problém žádný prostě trošičku uvažovania. To za 30 milionů nájdeš takého hráčíka do středu pola, ani to nemusí být top hvězda, stačí by ten bolec vedel prihrať. Bum vystarané. Yes, je to tak. Juventus chce udržet Mekenýho. Americký záležník na severu Itálie hostuje ze Šalke. Stará dáma disponuje obcí na trvalý přestup a podle informací několika médií se chystá tuto obci využít. McKenny zatím naskočil do 14 zápasů a na své konto si připsal i dvě branky. Juventus za jeho hostování zaplatil 4,5 milionu euro. V případě, přestupu do, v případě přestupu ze Šalke do Juventusu pošle nebo Juventus ještě doplatí 18,5 milionu. To znamená, že Dohromady by stál 24. Domluvená suma za převod hráčových práv činí 18,5 milionů euro. A tato částka je splatná ve třech letech, v závislosti na sportovních výkonech a splnění klubových cílů. Navíc může být navýšena o dalších 7 milionů, informoval Juventus v oficiálním prohlášení. Uh, asi jako není to hráč, který Juventus nějak vytrhne, ale je to mladý kruk a je to za pár milionů. Já osobně bych do něj asi nešel. Ale není to, není to věc, u které si řekneme, toto je bullshit. Učině, to je a aktuálně patří protože... tým, tým, lepším záložníkom Juventusu. Ať jsem mal možnost tak čítat také ty weby, tak vrajšel posledních zápasů hodně nahor. Ok, A prostě, je mladý, to, je, je dost důležitý. Je mladý, čo vlastně Juventus potřebuje, mať mladých hráčů. Prostě je to borec, který to odmaká. Neočakávaš od neho, že mm -hmm. ti bude robiť kolobeš, že ti bude dávať kolmice, ale je to borec, který to odmaká. A ak bude mať okolo seba vhodný tým, tak môže byť, môže byť neže hvězdou, ale môže byť, dá sa takým kľúčovou postavou tej zálohy, Prostě taký motor zálohy. Mm -hmm. Ale nie motor v smysle mm, -hmm. priháva, mm -hmm. ale motor v smysle odbeha to. Jo? Vieme, že ak má vedľa mm -hmm. seba Artura, tak on to odbeha aj za Artura. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo, jo, som souhlasím. Já ja s tím taký nemám vůbec žádný. A tam bude mít McKennyho no? ako Remzio. Nech se to nehnevá. No tak je, ne, tak to je jako jasný zase, no. To je jako, hele, chcem i tu repre, ale tak jako to je rizicky Můžeme. No. Mm, tak víš. Gunogan verí, že německá fotbalová repre na euro se vlastně na euro představí v pozitivním světle. Každého z nás mi nahněvalo, to, ako jsme brhali 0-6 v Ligé národov proti Španělsku a ešte aj dnes to boli. Pozitívny štát proti Francúzsku na euro by nám pomohol zabudnout na mnoho vecí, ktoré sa v poslednom čase stali. Celo majestra sveta z roku 14 je postup do semifinále, na to je potrebná pozitívna atmosféra v celom našom okolí a samozrejme úspešné vystúpenie nás hráčov, dodal. Nemecko má na euro skupinu, dá sa povedať, že smrti, majú tam Francúzov, Portugálcov a Maďarov, no a za mňa sú až tým tretím, samozrejme vieme, že postupuje aj tretí, nejaký ty najlepší tretí, postupuje mm -hmm. aj zo skupiny na Euro, kde je 24 mustel, ale za mňa z tejto štvorice sú až tretí na Francúzov, ani Portugálcov za mňa nemajú. I keď pri Portugálcoch som taký, že Boh co nám tam náš obľúbený manažer vystrojí, deduško. ale nemyslím, že na to majú. A je tu aj nejaká zostava podľa Bundesliga.com, že ako by mohol vypadat ten tým. Ja už tam vidím pár hráčov, ktorý by som tam absolútne nedával. Halstenberg, Zile, Ginter, Klostermann, Kroos, Kimich, Gnabry, Royce, Sané, Werner. V bránke samozřejmě ještě stále Noer ako kapitán. Nevím, když tam vidím Royce pri při tých jeho výkonom, které v sezóně predvádza, tak jakože úsmiev na tváry. Jo, prostě proč nevyhodit z repre 31 ročného Roysa. radšej vyhodíš 32 ročného Millera. Prostě dává to úplně, že zmysel. Neovrát o tom, že ať keby tam nemal hrať Uh, ro, akože Royce absolútne nemá čo robiť v základe německé repre. My že nikto nehnevá, ale prostě ja by som mal možno aj problém ho nominovať vôbec za tie výkony, čo predváda v tejto sezóne vôbec do tej nominácie. Uh, hmm. <laughs> ale Ale ako si OK, tak prečo nie? Royce, jako... A hlavně máš tam Millera, že jo, který není vůbec, jo. Jako, to je úplně král, není povoláno. Radši to, je <laughs> je jako... to posledná, Royce jako Millera, veď prostě Royce tam mají všetci rádi, je to blondák, Padneme z něho na zadok. <laughs> <laughs> yes, image. <laughs> image je tam. A určitě tam najdeme nějakou jinou, teraz nenapadá, má nějaká desiatka, ale... Tak ještě Ezila můžeme, je taky nevál, Ezila nevál, můžeme vytěhnout ještě. <laughs> yes, by se mohl střídat s <laughs> ale ono to nemusí být nutně ani desítka. Ono jako teoreticky, pokud bys chtěl dát trochu defenzivnější variantu, tak by tam mohl být Gorecka. Samozřejmě. Hra. A hráč 4-3-3 prostě. Za mě úplně v pohodě. Kimich, Kroos, Gorecka. Je to dost defenzivní teda, ale no tak ne. Když se dívám na ty krajní backy, tak ne. Ne? Já jako teďka, koho mají jako Němci jako pravýho, jako úplně pravýho beka? Klostermana. No i ty krajní beky mají non-stop s nima problémy, ty hmm. hmm, hmm, hmm. A s lávými? No, jako ne... To je úplně stejný, jakože. Ale... Nevím, no, jako kromě, kromě těch krajních beků je ta sestava dobrá s tím, že jako samozřejmě tam nebude Royce, ale Miller, že jo. A otázka, nejal by si ať na pravom bekovi? To, to mě napadlo právě, no. jako taky mě to napadlo, Gorecká že hrát, že Miller, tak Gorecka Cross, Miller na desítce a Kimich na asi, asi jo, no, ty vole, asi bych ho tam hrál, no. Jako já jsem obrovský fanoušek Kimicha uprostřed zálohy a, a pro mě jako je to nejlepší defenzivní záložník, ale, ale možná, když se dívám jako na tu sestavu, tak s Klostermanem to jako... Já jsem klosterman, to co ne, jsem ho neviděl. My, když jsme uh, streamovali Lipsko, tak klosterman, myslím, ani raz nehrál. Kámo hrála jednu jednou dokonce hrál stopera v té tříčlení, uh -huh. Takže jako, nevím, jako, ale já, co jsem ho, taky jsem ho neviděl nějak extra, ale já, když vidím, jako, jeho práci s míčem, tak jsem jako na beku, jako, hotovej, no. že on je rychlej, všechno, fyzicky silnej, ale tak, jako, ta práce s míčem, to je, to je problém, no. Zbavíme se o repredě ideálně nemá nikto vyřešené nič, dá sa povedat, ani francuzi prostě, že v útoku no, bude hrát Žirút, a pravého beka bude hrát Pavard a dávého bude hrát Lucas Hernández. Hmm. v čem je to horší ako Halstenberg Klosterman v moc, no, v ničem, ničom, čiže um, ani Portugalsi to nebudou mít ideálně vyskladané, prostě uh, vedle Diasho bude hrát Pepe <laughs> Alebo nevím, to Prostě určitě tam bude nějaká hovadina Prostě tu už tam hodí mm -hmm. nějakou hovadinu Já jsem presvedčený No hodí, ale, ale, nemusel, ale nemusel by, že ta ten tam i ty krajní jako Becky má, máš zajímavý a ta ofenzíva zálohání nemluvím, to je úplný jako skvost u Portugalců. No a ani hovořit o tom, že jako se teda zvyšil v posledním období poden s Pedrometom, kámo, to jsou další možnosti. Mm -hmm. Do toho Žota. A ani u to už ani nemáš kámo kam dát. Do toho Žota. Tam, tam je Jota, Felix, Felix Ronaldo, Ronaldo. Bernardo, kámo, to máš Bruno, hrač, Bruno, mimochod máme, tu je Bruna. No. <laughs> Víš, to je prostě neuvěřitelná síla, to je neuvěřitelná síla. To je to, mě Portugalsko připomíná Francii před třema, čtyřma rokama. Oni mají teďka tu generaci, kdyby úplně v klidu mohli postavit dvě, možná i tři sestavy, který by bojovali v nějaký vyřazovací části. Je to pro teba ta generace Francouzů v roku 2016, která prohrála vo finále, alebo už ta taká hmm. lepší, která vlastně vyhrála mistrovství světa? Ne, ta, ta, co prohrála ve finále. Že za, mě. To... za, mě. To... Ne, za mě to není. Takhle, já z čeho mám největší schízu, tak je prostě Santos. No jasně. No Santoš. To je prostě jako, že ty tam máš brutální tým, ale on ti tam zase bude hrát William Carvalho, že jo. Víš, a to jakože nic proti němu, ale když se podíváš na zbytek kádru, který je pohyblivý a tak dále, tak tam dáš Williama Carvalho, který jako se sotva hejbe, víš co. Já třeba jsem na něj v repre úplně alergický. A plus ještě, kdy, nedej bože, když s ním hraje Andre Silva, vole, to jsem úplně hodně. A hotová, zvlášť, tam budeš mít, to... jakože uh, Bruna, dajme tomu, s Bernardom v středě, například, Bernardo... Ruben Neveš, kámo, víš co? Či by si Rubena Neveša, Bruna a Bernarda? Počkej, já bych se já si musím pojít na, já teďka počkej, musel bych se asi otevřit Portugalce, vydrž. Ako na, na... na... Na Neveša těž, to je to se nějaké, že trošičku za, zaostává, trošičku zaočekává, trošičku, nehovorím, že úplně, ale trošičku, ale pohyblivý yes, je dost, na tu šestku mohl by to dát, podle mě. Yes. Hele, ja, když se půjdem na střed. No... Ale otázka, či by si no, toho Bernarda, nevíš, konec, kámo. kámo. Víš, to je s Kvůli... Jako, no, otázka, no, ale kvůli Warcraftu asi jo. dáš tam Kvůli Ale veš, prostě. nepojistíš radši, dejme tomu, že neveže někdo a Bruno na desítky, že bruna vysuníš fakt. No jo, na ale, tu ale, ale, ale to je právě asi ta varianta, že. Počkej, já tam zkusím dát, že. střední záležnici. Lebo on to nedá prostě, že šestka, dajme tomu Bruno a Podenc. To, to on to nezrobí, kámo, to nie je Guardiola. On to dá skôr no Ruben, já vím, že ne. já vím, že ne, No, ale to je asi jako jediný post, kde nemáš úplně jakože top někoho. Tam máš samozřejmě Neveše, ale s ním tam jako může André Gomez, že jo, s Evertonem, jako v pohodě neví. varianta, ale jako v pohodě, ale nic úplně extra. Za, za mě je pořád top i když už mu je 34, ale já ho miluju jako fotbalistu prostě. A potom už ti tam zůstává jako ten William Carvalho, no, ze jako já, jsem, já jsem prostě hotový z jeho pohybu. To je... Mm, jakože vím, že spoustu lidí jako ho hodnotí vysoko, ale nie, já jsem mu nikdy jako nepřišel na chutno. A za mě to je to taková reálná tam... varianta, že prostě bude hrát Danilo, jako, Lomka, no, no. Carvalho. No ty krávo, no. Br uh, Neves, Bruno na desátke a potom máš tam Jota, Felix, Ronaldo, Pedro Neto, Polens. to se mě jako bude meniť podle mě. Ale že no ty, yes, on, tam, on nám dá tý osmičky, také ty osmičky, tak je ty defenzivnější. Za, no za mě určitě. ale za mě by to jako bylo ale i jako hratelný, v pohodě, že Ruben Neves, dejme tomu s tím Williamem, ideálně s André Gomezem za mě. Za, za mě radši Gomez, který jako běhá, od, odlítá to tam a budeš moc presovat. Za mě Ruben Neves a André Gomez, před nima Bruna na desíce, zleva, zleva asi Jota a zprava nevím, tam už, tam už by se to jako muselo rozházet, záleží v jaký formě. Když bude mít na konci sezóny dobrou formu Bernardo, tak stoprocentně on. Když, když nebude mít formu, tak jeden z dvojice Pedro Neto a Podence. A Futoku samozřejmě. A, Felix? a třeba Felixe, jako bych, bych ne, nehrál asi Felixe, kde bys ho chtěl hrát? Zprava jedině. Hmm. Nebo, jako, nebo zleva a dát doprava žotu, ale to bych nedával. Měl za mě žota lepší zleva. Hmm. ale Felix má jakože dobrou formu, no. Má, no, ale, ale, já vím, že jo, ale kam bys, kam bys ho dal? To, by, to, by, to, bys musel dát Bruna na osmičku. to mm. Co, nedá. Což je taky varianta, ale to samozřejmě. Ale je to varianta. A za, mě to není špatná varianta. Jako. V tom, když se podíváme na skladbu kádru, je rozdíl dávat Bruna na osmičku v United, a je velký rozdíl, ho dává v Portugalsku, protože v Portugalsku tam fakt jako nemáš ty varianty. Takže Ako nemáš, za mňa jako ale za mě dostaneš Bruno. oveľa viacej z Bruna na desítky jako z Felixa. Určitě, prostě Bruno, nedať Bruna čo najvyšší k superové bránky je prostě blbost. Já vím, že tam nemáš tu variantu, no. ale za mě asi no. radši by som měl nevěřit někdo a Bruno fakt úplně na té desítky a vyťažil z toho Bruna maximum. Hmm. Ako ho prostě okay. trbať na osmičku a dávat tam Felixa, který ti bude pobehovat mm, mm, mm. uh, popry Ronaldovi někde, prostě vysoko. Mm, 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 mm. A mm. nepoříkají tam tu prihrávku. Prostě Felix je no jasný, second jasný. striker, to je něco jako Griezmann. Yes. Jako já ja osobně bych třeba Felixa nehrál prostě. Z je OK, ale od začátku já bych Felixa nehrál. skrídla. jedině skrýdla. Při Bernarda skrídla. Nic jiné já, bych radši dal možná. No, hele, neříkám, že bych ho tam neskusil, ale nebránil bych se dát ani přednost mladým klukům z Vols. Mm -hmm. Ale za Pedro to je čer zláva, víš? Podem je desiatka skôr. Jakoby jo, ale když se podíváš, tak Pedro to úplně v pohodě ti zahraje zprava. Žota úplně v pohodě ti zahraje zprava. Tak to taky zahra A pak už by to... A pak už by to bylo jako otázka spíš, spíš na to, kdo jako bude mít formu asi. Mm. Ale, ale tyhle hráči by se tam za mě točili. Určitě by dostal i Felix jako by tu šanci, ale, ale asi by pro mě nebyl jako takový, že Felix musí prostě hrát. Mm. To by asi nebylo. No a pojďme vlastně na tu poslednou tému. Se... Jo, jinak, jinak sorry, sorry, ještě, ještě jeden hráč, na koho jsem zapomněl, tak z Monaka tam je mladý, mladý Florentino, který by vlastně mohl hrát v té dvoučelné záloze s Nevešem. Mm -hmm, to nevím vůbec. To, to taky nej. Mla, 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 mladý je, mladý jako by týpek, je 21, že jo? Mm -hmm. takže, takže, teoreticky on, který bych tam upřímně viděl, je radši než třeba Williama nebo Danila, na kterého jsem extrémně alergický. <laughs> No a pojdouší. Eh uh, tak pojďme toho Kavaného a jdeme vlastně streamovat. S tím, že ešte musíme aj grafiku připravit. pripraviť. Čiže Kavaný dostane viacej prostoru a podle tisku aj nový kontrakt. Čiže Edinson Edison sobie má ještě niekoľko sezón, uh, viac by sa k tomu neviadroval, má velký dopad na našu hru a já mu dôverujem, povedal vlastne Solšer. Uh, rozhodně rozhodne sa jedného hráča do základnej zostavy. Inak podobného kvalitného hráča označovať ani nemôžem v týme, ktorého máme, čiže prostě Kavaný je pre a úplný král. Uh, dôverujem mu a v nadchádzajúcich týždňoch sa v základnej zostave bude pravdepodobne obdivovať častejšie, než tomu bolo do tejto chvíle, čo vieme, že pravda nie je, keďže Cavani ho dištancovali na 3 zápasy a dali mu ještě raketa pokutu nejakých vyše 100 tisíc libier za to, že po zápase prezdieral storku svojho kamaráta, ktorý mu gratuloval ku gólu alebo ku dvom, myslím, že to bylo po zápase so Southamptonom, ak sa mi dával Cavani 2. Yes, yes, a vlastně on tu storku prezdieľal a napísal tam, že neviem, teraz či to bolo po španělsky, alebo jakomu jazyku, že či mučas gracie negrito alebo thank you negrito. Bol tam to slovo negrito, ktoré vlastně písal vlastnému kamarátovi. No a FA to vyhodnotila jako rasizmus. Respektíve ako nejaké urážky dala prostě brutálně veľkú pokutu kávaným. Akože 100 tisíc je raketa. Ako viem, že má velký padej, že je bohatý, všetko, ale 100 tisíc je raketa. A na tri zápasy stopku. Čiže Cavani vlastne nehral Nehrál proti Aston Villa, nebude hrát pohár proti Man City a nebude hrať vlastně ani ten další pohár FA Cup, kde má United nevím teraz z koho. Vlastně, že Cavani bude k dispozici až na zápas s Liverpoolom. Uh, nevím, Urobte si na to názor sami, já osobně s tím nesúhlasím. protože keby tak označil možno nějakého cudzího člověka, alebo že by povedal, že choď do P, Negrito, to, alebo tak, tak je to úplně jiný hmm. kontext. Ale když mu povíš, že thank you negrito, tak očakáva, že je tam prostě nějaký bližší vzťah, možná nějaké kamarádstvo, alebo nějaká známost, děkuješ mu, tak určitě nemyslíš to negrito v nějakom zlom zmysle. Prostě myslíš to, že akože kamarádsky jako si prostě rozprávají bežne, že mají niga a podobně, jo? Uh, no nice, jasný. Yeah. Bereš to nějak takto, nebereš to, že teraz ty vole, že on ho tam rasisticky urážal, že ten mu na Instagramu naložil uh, Kavany to prezdiel a prostě ho tam akože vypí, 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 vypí. Určite nie, prostě bolo to poďakovanie kamarádské, hľadať tam rasizmus, nehnevajte sa na mě, ja neznášam rasizmus, nemám to rád, bojujem proti tomu, ako sa dá, ale prostě toto nie, to je už sila a toto hmm. už trošičku tak... Neviem, hledáme na silu, něco, kde jo, no, je. Úplně, hele, úplně na sílu. Já, já, taky, já jsem několikrát kritizoval rasismus, naším rasismu, říkám, že mě zastřelil všechny rasisty prostě, ale, <laughs> ale reálně tohle je směšný, ale úplně směšný. Víš, že to je jak Jaja Turek, který nedostal dort kvůli tomu, že řekl, že je Černok, víš co? To je prostě úplně směšný tohle. Hmm. To co jsou fakt ty totální jako paradoxy a kamarádovi, který mu přezdílíš, proč by skurva nadával kamarádovi. jakože víš, že to, tohle jsou právě ty směšné věci a místo toho, aby řešili reálně ten rasismus na stadionech, aby, tam, aby tam dali víc kamer, aby, uh, hlída, aby třeba dali člověka, který bude sledovat ty kamery a když od někud půjdou rasistický útoky, tak, tak zaberou toho člověka, pošlou tam někoho, vyhodí ho nejenom z toho stadionu, ale reálně ho potom vemou a budou z toho dělat nějaké jako důsledky z toho, že člověk je reálně rasista a to se děje na fotbalových stadionech, nadává se, bučí tam, že jsou opice a tak dále a to se reálně děje a tohle je problém, ale tady si klasicky no, tyhle lidi nezajímají, protože tyhle lidi nikoho neznají nebo nikdo je nezná takhle, ale kavány, to samozřejmě znají všichni, takže to všichni jako uvidí a v ten moment už za takovýhle úplný nesmysl mu tam napaříš pokutu, no. za, za mě je za mě to úplně směšný jako a jinak ale souhlasím se Sousharem, že kavány je důležité a určitě to není jedno hráč a má, má pořád určitě co dát. United. Určitě, a když tam vidíš, jako ten kavány tam v tom útoku lieta a potom si to porovnáš mm -hmm. s Martialem, který tam nelieta, alebo lieta iba když se mu chce hrozně málo, včera mm -hmm. dá se povedať, že lietal, když si porovnáš fakt 34-ročný kavány, nebo kolko má rokov, prostě to je mm -hmm. nezastavitelná mašina. On tam maká, lieta, dřije, to je něco neskutočné. Já prostě vždycky uvidím radši v útoku hoc možno už nepůjde, že hore, alebo nič také. Marcial je tam nějaký, hmm. pověsí, si, OK, má 25, alebo kolko, že ještě možno vystřelí. Ale v momentální hmm. situaci uvidím radši v útoku desekrát Cavaniho, jako ako Marciela. prostě Cavani je hrozné hovado, to je nezastavitelný hráč, maká drie, napadá, presuje, nezastaví sa ni proste. Úplný král. Mně si Kamani toho veda, těch minut vidíme, že v Premier League iba 300. Niečo v Ligue hmm. majstrov, něco v pohároch, ale on si má úplně získal. To proste. Vidíš, to prostě To je hráč, kterých prostě obdivuji, kterých mám rád. A do toho dává ještě góly. Hmm. To je další věc. Protože on no, má 295 minut přesně a má 3 góly a 2 asistencie čiže to máš hmm. 5 kanadských bodov na 300 minut čiže každých 60 minut v Premier League dá gol alebo asistenciu. Čo viac? Hmm, hmm, hmm. No jasne, je, jako za, za mňa taký ako výborný. prostě no. Takže, Dajte mu kontrakt. Yes, S, S. yes. yes, yes. No a poslední téma, co tam máme, tak to už jsme asi několikrát řešili, Eriksen, že půjde pryč z Interu, teďka jenom oficiálně ho zapsali na přestupovou listinu s tím, že dodali, že to jako není trest, ale že prostě mu chtějí uvolnit uh, nebo dát prostor, aby si našel, našel jako jiný klub, takže jako asi, asi, asi věc, kterou všichni očekávají jenom teďka oficiálně se teda řeklo, že je na přestupní listině a v lednu pravděpodobně někam odejde takže uvidíme jenom káma Gomez a už... Atalanty má být náhrada za něho lebo Gomez Atalanty mm. vlastně bol vylučený z kádra tam nejaké problémy, nie, nějaké problémy, nevím presne aké. ale Gomeza vlastně vyloučili z A týmu myslím, že ani netrénuje má jít do Interu údajně a Eriksen má jít z někde preč, můžeme se baviť. Kam? Arzenál. Gomezově je střát 33 ale... asi 31 no, Papu, Gomez Atalanta 31 okolo 30 budeme mať určitě No tohle tam je to nechce. No, je to ale ta jedno. Jako prostě, ale je mu 30, no, takže jako, alebo okolo no. 30, lebo tam ten tam je ten Duvan, Iličič uh, Já myslím, může... že on je z nich ale právě jeden z nejstarších. Za mě Iličič je nejstarší. Nebo je, jako jeden z nejstarších, než je úplně jako nejstarší. Za mě má 31. Ale počkej, já už, už to hledám. Papu Gomez 32, kámo. 32, no. No, ale má, za měsíc má narosky 33. jo. Int, kluci z Interu jedou velký parády, ještě v lednu žirůda k němu. A, ale jakože státy má dobré, hrače. jakože klobuk Ne, dole. On je to výborný hráč, je to výborný hráč, to, to, to vůbec, to bych nespochybňoval náhodou, je to vynikající fotbalista, o tom žádná. Ale prostě jenom, když se podíváš, já nevím, jak je na tom teďka Inter, ale... Jako jsou vysoko Inter. Já nemysl, nemysl, nemyslím výsledkové, myslel jsem, co se týče vy. Já. Teď se jak podívám, jak vypadá třeba ta sestava. Tak Baston je mladý, Skrýňa je relativně mladý, Devry má 27, Hakim je relativně mladý. Jako mají Varela, tam... Mluvíme, če, no. Ale jako... mají tam kámo, ale hrozně moc, ale fakt víš, když se podíváš na to, tak Handanovič 36, Devry 28, to je v pohodě, ale taky kousek od 30. -tky. Ale v pohodě. Uh, yes. Kolarov 35, Darmian 31, Ambrozio 32, Brozovič taky 28, pak je to tady v pohodě, Vecino 29, taky v klidu, Arturo uh, vydal 33, no. Yang 35, Nainggolan 32, Perišič 31, a Sanchez 32, no. Takže jako, fakt jako ranec hráčů přes 30. Samozřejmě mají tam ne všichni, jo. Mají tam potom i hráči jako Lautaro 23, Lukaku 27, uh, je tam Hakimi mladé, je tam Senci, Barela, Bastony, Škriniar, takže jsou tam jako mladí hráči, ale těch hráčů na 30 je fakt jako hodně. Jo a stále ještě dost veľa z nich hraje nějakou akože, úlohu v tom týme, keď se pozrieme Kolárov, mm -hmm. Darmian hrají fakt veľa, Ashley hraje veľa, Vidal hraje non-stop. Čiže mm -hmm. Sanchez je reálně prvý hráč z lavičky, někdy aj posadí Lautara, a či mm -hmm. nějakých 4 a 5 hráči sú tak jakože velmi blízko tej základné zostavy, no je to také... A číslo, Hundenviče číslo, jedná, číslo jo. jedna. že okay, ale ok, nejako prekusneš, ale mají tam fakt veľa těch takých hráčů, trošičku méně by tam jich mohli mať určitě, ano, Nemám nič problém, hmm. že tam budou mať Darmiana 31 ročného, keď bude nějaký stoper číslo 5, ale bude hodně top, no tak si ok, veď top, tak ho tam nebude, tak ho tam jasně nebudeš ne, preferuje mladšího, ale... Zase ďalšieho, ešte dokonca staršieho hráča ako je Eriksen, neviem, to je také. To je prostě interno. No, ale jako kúpi ho, ho interno, za málo, určitě koupí ho za málo. Prostě Gomez bude stať šupku, podle mě. Nevím, jaký má kontrakt, ale prostě jsou pohádány s tým, o Matalanta bude chtít zarobit. Hmm. Dokedy má kontrakt schválně. Kontrakt mu končí v roku 2022. Čiže bude mít ročný kontrakt, chce odísť. Hmm. Si pôjde za málo peňazí. Nes, nes, souhlasím, souhlasím, no. To je si, OK, kapitán Atalanty, vezmeš ho, ale opět taký nákup, že prostě, když už tam pouze ten koncept vydalo a i všetkého, tak... No jasný, on, samotný ten hráč do jiného týmu by mohl být úplně brutální, ale spíš tak jde mi o nějakou tu dlouhodobou věc, aby se ti nestalo, že potom ti bude končit 6 hráčů na jedno. No, přesně. Nebo ne 6, ale nebo 8 třeba, No. Co. Božím, ví, že bude a najednou zjistíš tyvole, tak teďka musíme změnit tři čtvrtě základu nebo tři čtvrtě, dejme tomu kádru. Hmm. To je prostě, jako potom by byl problém, ale uvidíme. Dobře, ale nebudem to natahovat, protože za 15 minut máme začínat stream líc Tottenham a potřebujeme to ještě ještě připravit. A tak. Jo. Takže tak pro dnešní rozkecáno je to všechno. Díky.